Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Vítku, pane VK, já vás vítám ve vysílání, ahoj. Ahoj Petře, zdravím tě, zdravím všichni posluchače, čtenáře Aeronetu i tebe VK, ahoj. Ahoj Vítku, ahoj Petře, hned se pustíme do prvního tématu, jsme dneska hodně pozdě, takže zdravím všechny naše posluchače, pustíme se hned do prvního tématu, pěkný večer přeji. Chtěl bych se ještě VK zeptat technickou poznámku, pojedeme 90 minut nebo budeme sekat během celé hodiny? Uvidíme, jak se budu cítit, tak uvidíme. Jasně, jasně. Radnice Prahy 6 vyučila zákazu shromažďování kvůli koronaviru a nechala odstranit sochu maršála Sovětského svazu a osvoboditele Ivana Stěpanoviče Koněva z náměstí Interbrigády v Praze. Na celou věc tlačilo velvyslanectví Ukrajiny, které sídlí hned naproti parku za pomníkem. Dnes je totiž 98. výročí uvedení Josefa Stalina do funkce generálního tajemníka UVKSSS v roce 1922. Kdy se stal neomezeným vládcem v Sovětském svazu. Chystala se prý jiná provokace, a to odstranit pomník až 9. května u příležitosti dne vítězství v Rusku. To ale nakonec prý neprošlo. Je to tedy velká načasovaná pomsta Kyjeva na dnešní výročí, oni se prostě nemohli dočkat a čím dříve, tím lépe. No, tohle to jsou tedy zásadní, já bych řekl přímo jako doslova průlomové informace. My jsme byli kontaktováni naším velice spolehlivým, seriózním zdrojem z okruhu diplomatických kruhů, který nám vlastně odpálil tuto bombu, protože to je souvislost, kterou vlastně, myslím si, do této chvíle neuvedlo žádné zpravodajské médium v České republice. Jsou to zřejmě interní informace, podle mého názoru, z bezpečnostních kruhů a ten článek, pokud si přečtěte, tak tam je vlastně uvedeno úplně všechno. Já bych tady udělal jenom takovou nadstavbu myšlenkovou nad rámec těch informací z toho posledního článku, který je teď na Aeronetu. Současná krize, koronavirová krize, která je v celé Evropě, je využívána k vysílání mohutných symbolů, vzkazů, kterým ovšem rozumí pouze zasvěcení. To znamená lidé, kteří mají nějaké, řekněme, určité zasvěcení, mají určité informační portfolio, se kterým umí pracovat. A právě otázka osvoboditele maršála Koněva je obrovským znamením a obrovským vykřičníkem toho a těch procesů, které probíhají v Praze. Pod rouškou onoho zákazu vycházení, když to není zákaz vycházení, je to pouze výjimečný stav. Ani to není výjimečný stav, u vás se to jmenuje nějakým takovým zvláštním divným názvem, který si pořád nemůžu zapamatovat. Stav nouze, oni tomu říkají stav nouze. Stav nouze, ano, já se pořád nemůžu zapamatovat, protože to je takový kočkopes, to je něco mezi výjimečným stavem a mezi stanným právem, jo, de facto. Nikdo nenese odpovědnost vůbec za nic, ale nikdo nic nemůže, lidé nesmí nikde chodit, nesmí se sdružovat, nesmí se shromažďovat, nesmí demonstrovat, nesmí bránit své politické názory, prostě musí být doma, maximálně z práce do práce, dřepět doma, nic dalšího, nikde se nestýká, nechodí do hospody, protože v hospodách lidé samozřejmě kecají, probírají politiku. Ono jim nestačí, že v českých hospodách zakázali kouřit, protože nechtěla, aby tam lidi vlastně chodili a dlouho vysedávali, protože je dokázáno a prokázáno, že při kouření je vyšší spotřeba piva. Zajímavá studie, taky jsem o tom chtěl napsat článek, ale to znamená, že oni omezili kouření, nesmí se kouřit v hospodách, aby lidé tam netrávili moc času, aby nemohli řešit politická témata. Všechna politická témata v Česku se řeší v hospodách, oni to věděli. Takže oni to udělali tak, že zakázali kouření, aby snížili výtoč piva. To se zeptejte i všech vlastně výrobců piva, že se snížila výtoč, ale co je důležité, že jim to nestačilo. Takže oni potřebovali provést některé další procesy. No a
Koronavirus je pro ně ideální situace prosazování jinak neprosaditelných cílů. Kdyby nebyly tyto omezení shromažďování, kdy v České republice, pokud si pamatuju, tak tam máte maximum nějak 2 lidí, kteří se můžou setkat, snad s výjimkou rodinných příslušníků, těch může být víc, ale jinak, když jsou to cizí lidé, tak maximálně po 2. Tak je jasné, že to je příhodná situace k tomu prosazovat nepohodlné věci, jako je třeba odstraňování pomníku osvoboditel. A já jsem si myslel velmi dlouhou dobu, že je to jakási prostě politická objednávka, která je jakoby protirusky, jednoznačně tedy protirusky agitovaná, ale myslel jsem si, že to vychází pouze od amerického velvyslanectví, od americké centrální nebo státní moci, které je zastoupeno americkým velvyslanectvím. Původně jsem si myslel, ty informace, které přicházely, byly v této dikci. Konec konců Petr Kolář, tatínek pana Ondřeje Koláře, je velice angažovaný do, řekněme, americké zahraniční politiky, takže to nikoho ani jako nepřekvapovalo. Ale tyto informace, které přišly dnes, vrhají na celou věc úplně, ale úplně jiné světlo. Znamená to, že ten tlak přichází od ukrajinské vlády, od ukrajinského velvyslanectví. A když se nad tím zamyslíte, ono to dává najednou neuvěřitelný logický smysl. Nám totiž unikala jedna důležitá věc. Ukrajinské velvyslanectví je nějakých 100 metrů za tím pomníkem. Tam je ten park a velvyslanectví je hned přes cestu, naproti, za jedním barákem. A je tam, se když tak podívejte do map, a tohle to unikalo, tady ta souvislost. A právě náš zdroj nám dneska vlastně odhalil tady ty informace a slíbil, že v dohledné době nám pošle nějaké konkrétnější materiály. To je velmi důležité, protože to by mě opravdu zajímalo. Tahle ta souvislost, tady ta spojka, totiž znamená, že toto má mezinárodní přesah. Je to majdanizace Prahy 6, dámy a pánové, majdanizace. Je to přesouvání ukrajinských zkušeností z Majdanu, z Kyjeva přímo na Prahu 6, přes jejich velvyslanectví. A ten proces je následovat. Dnes je výročí, velmi zásadní výročí, o kterém ovšem, ano, samozřejmě v Evropě skoro nikdo nic neví. Ukrajinci ho ale znají, pro ně je to den národní tragédie. 3. dubna před 98 lety v Sovětském svazu se uchopil moci Josef Stalin. Byl jmenován historicky prvním, vůbec prvním generálním tajemníkem UVKSSS 3. dubna 1922. A jak nám uvedl náš zdroj, oni využili a domluvili se nějakým způsobem v souvaladu, nevím, jakým způsobem to mohlo probíhat, tyhle informace jsme nedostali, jak to probíhalo v nějakém přátelském asi duchu, zřejmě předpokládám, kdy radnice Prahy 6 zřejmě vyšla vstříc ukrajinské straně, že symbolicky bude vyslán symbol, symbolicky, že Stalinův maršál, protože Ivan Koněv byl jmenován do statusu nebo do stavu maršála Sovětského svazu přímo Stalina, tak Stalinův maršál byl dnes odstraněn ze svého podstavce, jeho socha právě na výročí dne 98. výročí, kdy Stalin se uchopil moci nad Sovětským svazem. To je signál, je to jasný, naprosto deklarativní symbol a znamená to, že američtí neokoni používají nyní ukrajinskou věrchušku v Praze na prosazování procesu majdanizace na Praze 6. A aby byl zmařen veškerý odpor, udělali to v době výjimečného stavu včera, nebo toho holportu. No, zase jsem zapomněl. Já se omlouvám. Prostě zapomeňte na nějaké nouzové, ano, nouzové. Zapomeňte na nouzové stavy. To, co tam máte, je výjimečný stav, kdy moc v České republice se rozhodla, že zakáže lidem se shromažďovat, aby nemohli vytvářet politický odpor proti fašizačním procesům uvnitř země.
To znamená, v takovéhle situaci byl proces zneužit, to znamená zákaz vycházení nebo omezení vycházení, jenom do práce z práce, jinak nikam nic. Tohleto je proces přepisování dějin. A to je jenom ta jedna polovina té informace, kterou jsme dnes dostali. Ta druhá od našeho zdroje je možná ještě děsivější. Já doufám, že dostaneme teď nějaké ty informace, nějaké materiály, kde to bude podrobnější. Dostali jsme slíbeno. A už jsou tu jakési nárysy a nástřely okolo toho nového pomníku, který by tam měl být místo sochy maršála Koněva. Nástřel. Ty nástřely jsou děsivé. Vy už jistě víte, že se tam uvažuje o tom, že by to mělo být nějaké sousoší, což ovšem finančně bude poněkud náročnější. Takže se uvažuje, že by tam byla jenom nějaká deska nebo nějaký katafalk nebo něco, nějaký pomník, nějaký obelisk, nebo jako ta realizace se jako promýšlí, i když oni už nějakou představu prý mají, ale největší jako podpora tam je myšlenka nějakého sousoší. Pokud to půjde touto cestou, tou myšlenkou sousoší, tak by to byly v podstatě ty modely a ty zástupy, nebo zástupci vlastně, nebo zobrazení symbolů postav jednak vlasovců. A oni tam řeší jednu zásadní věc. Na radnici. Podle našeho zdroje na radnici na Praze 6 řeší správníky zásadní věc. Jestli by bylo po právní stránce v pořádku, když by tam byla jedna socha zobrazující vlasovce nebo sousoší několika vlasovců vyobrazených v té plastice, v tom modelu, tak, jak to opravdu bylo v tom roce 45, to znamená v uniformách nacistického Wehrmachtu. To znamená s těmi přilbami nacistickými, jak měl Wehrmacht, v jejich uniformách, s výložkami Wehrmachtu. Jediné, co vlasovce odlišovalo, byla nášivka ROA, ruská osvobozenecká armáda, na rameni. To je jediné. A oni řeší, údajně tedy, to je podle těchto informací, oni řeší, jestli po právní stránce by to nebyl problém. Že v tom nemají jasno. Jestli by to nebyla propagace něčeho proti někomu a že si tím jako nejsou jistý. Protože to je hodně o hubu. Dámy a pánové, oni vědí moc dobře, co by to znamenalo, kdyby na náměstí Interbrigád stála socha, jedna z více soch, sousoší, která by měla na sobě uniformu Wehrmachtu. A to je úplně jedno, že ta socha by zobrazovala vlasovce. To je úplně jedno. Byla by to zkrátka socha vojáka v uniformě Wehrmachtu. Jestli je to košer, teď zjišťují lidé okolo Ondřeje Koláře, právníci, teď jestli je to košer. To jsou informace, které jsme dnes dostali. Co se děje na Praze 6? Jaké procesy oni tam chystají? No a to je jenom první jobovka. Druhá jobovka je, že Ukrajina tlačí na to, aby tam na tom pomníku nebyla žádná zmínka o Rudé armádě nebo Sovětském svazu. Postoj Ukrajiny je totiž takový, že na území při osvobozování Československa v roce 45 umírali prý hlavně a zejména zástupci jiných národů v rámci onoho prvního a druhého, také vlastně čtvrtého, vlastně de facto ukrajinského frontu. A že to nebyli Rusové, ale že to byli především Ukrajinci. Takže oni by rádi, aby na tom pomníku, na tom novém pomníku bylo, že Praha byla osvobozená prvním a také potažmo vlastně i druhým ukrajinským frontem a tečka. To znamená vojáky prvního a druhého ukrajinského frontu. Bez jakékoliv zmínky o Sovětském svazu, bez jakékoliv zmínky o Rudé armádě a bez jakékoliv zmínky o tom, že prvnímu ukrajinskému frontu v té době velel maršál Ivan Koněv. Dámy a pánové, tohle je proces Gleichschalt.
který probíhá pod rouškou koronaviru momentálně v Praze. Lidé nesmí proti tomu protestovat, protože mají zákaz vycházení. Kdo ovšem nemá zákaz vycházení, to jsou pracovníci městských komunálních služeb, kteří například vedení Prahy 6 dnes ráno odmontovali sochu osvoboditele maršála Koněva, položili ji na zem a odvezli ji do soukromého depozitáře. A teď jobovka číslo 3, a ta je opravdu macatá. To je chutpe. Ta socha má být v budoucnu, v blízké době, odvezena do muzea paměti společnosti 20. století. To je ten oficiální název. Muzeum paměti společnosti 20. století. To je projekt, který vzniká v podstatě na ose nebo na půdorysu organizace Postbellum, která, jak jistě víte, podporovala pana Drahoše při volbách prezidenta. Byly tam jisté akce, byly tam jisté, řekněme, politické průniky. Dále se tam v tom účastní v projektu tohoto muzea pražské hnutí Praha sobě, které vyhrálo pražské volby komunální. To znamená, to je muzeum, které má, i když ten článek z Echo 24 je tam odkaz, uvádí, že jsou tam nějaké spory mezi lidmi, kteří se snaží toto muzeum zrealizovat. Spory ideové, ideové spory o tom vlastně, jakou náplň to muzeum má mít. A to muzeum zkrátka má fungovat jako historické muzeum dějin 20. století, kde mají být zobrazovány strašlivé věci, strašlivé události toho, co to byl komunismus, co to byla kolektivizace v 50. letech, co to byl stalinismus, co to bylo potlačení maďarského povstání právě pod velením maršála Koněva. To znamená, ta socha, pokud bude v budoucnu do tohoto chystaného muzea převezena, tak bude používána de facto jako profesionální plivátko pro návštěvy, pro velké akce a plivátko pro školní zájezdy, školní exkurze, kde se bude říkat, a tady je maršál Koněv, který potlačil maďarské povstání v roce 1956, to je ten, který má krev na rukách. Dámy a pánové, takže jim nestačí, že odstranili sochu z náměstí Interbrigád, sochu osvoboditele, ne, ne, ne. Oni ji chtějí využít k tomu, aby mohlo být na ní pliváno v rámci nějakého politicky agitovaného muzea, které chystá Postbellum, hnutí sobě, různí čižinští a další. Chápete ty souvislosti, nebo je nechápete? Tito podpindos vám rozebírají Prahu. Přímo před očima. Rozebírají Prahu, rozebírají republiku, postupně ji posunují úplně někam jinam. A to, že budou někde stát nějaké figury nebo nějaké sochy vlasovců v uniformách Wehrmachtu, to je jenom to nejvíce viditelné a křiklavé. Daleko horší procesy budou tam, které se budou skrývat za těmito monumenty. To znamená systémové přeprogramovávání na první prioritě, to znamená převýchova školáků, kteří budou chodit v rámci exkurzí do toho plánovaného muzea paměti 20. století a budou se tam dívat na všechny ty obrázky a ty exponáty a ty sochy tam umístěné. Tady je ten Koněv, který potlačil to povstání. A mimo jiné si neoprávněně přivlastňoval osvobození Prahy, když milé děti, to není pravda, Prahu osvobodili vlasovci, kteří bojovali proti zlým bolševikům pod vedením toho zlého Stalina v té zlé rudé armádě. A takhle bude ta historie překrucována. Takhle ty dějinné souvislosti budou překrucovány v oné ezotorii,
tedy abychom říkali, když ne historie, hezatoria, že jidiš. Takže to je ten hlavní koncept. No vidíte, a je k tomu použito právě období, kdy lidé nemůžou zkrátka chodit ven a kdy mají daleko, daleko více starostí, třeba my se k tomu dneska dostaneme ještě, aby vůbec měli práci, aby vůbec mohli splácet své hypotéky, protože jsou doma, tohleto. To znamená, jsou zaplaveni a zahlceni úplně jinými informacemi, jinými starostmi, nemají čas se starat o nějaké koněvy, nějaké sochy, ale ono to proběhne a proběhne to kvůli tomu, že je to takzvaně přikryto jinými událostmi a to znamená, oni vědí, proběhne to hladce a proběhlo to hladce, to odstranění, protože tam nikdo nebyl, nebyly tam žádné provokace u toho, protože to bylo všechno v tichosti, bylo to odkloněno, pozornost byla odkloněna úplně kam jinam. Nikdo si toho nevšímal, tak to zkrátka proběhlo. A chápete, oni to mohli odstranit, tu sochu, kdykoliv. Mohli to udělat v sobotu, v neděli, v noci, nad ránem, v pondělí, když nikdo nikde není. Ale ne, oni to udělali v pátek. Pátek ráno 3. dubna na výročí, velké ukrajinské výročí, smutné výročí pro Ukrajince, uchopení moci nad Sovětským svazem Josefem Stalina. Tím je to dané, dámy a pánové. Takže pokud si myslíte, pokud si děláte iluze o tom, že všechno bude dobré, nebude dobré, nebude líp, bude hůř. Bude strašně. Měsíc od měsíc. A je to jenom kvůli tomu, že lidé mají ploché vnímání reality. To znamená, přijímají jenom jednofázově informace, to znamená, něco někomu řeknete, to je ta informace a ta je posuzována odděleně. Ale ve chvíli, když vidíte, že probíhají procesy symbolicky, s velkými symbolickými přesahy, tak zdaleka už nejde jenom o samotný proces odstranění nějakého pomníku. To je proces, který má daleko přesahující symbolický významový rámec. Protože jestliže tady stojíme před fakty a před informacemi, že oni chtěli tuhletu provokaci provést přímo 9. května, to znamená na den vítězství v Rusku. A to neprošlo z logických důvodů, protože jistě víte, co probíhá, nebo jak probíhají vlastně všechny ty transporty v České republice ohledně těch zdravotních pomůcek, to znamená dokonce i ministr vnitra Jan Hamáček, což je neuvěřitelné, k tomu se také ještě asi dostane. Je to neuvěřitelné, ale Hamáček pozval za člena do klubu krizového štábu pana Tvrdíka, pravá ruka, v okolí Miloše Zemana na čínské vztahy. To znamená, oni to nemohli udělat 9. května, protože to by bylo přes čáru i pro Pražský hrad, to by byly takzvaně nalomené vztahy. Takže to nebylo dovoleno Ukrajinci. Řekl se, to ne, chlapci, to nejde. Takže Ukrajinci nabídli jiné datum, které už bylo asi zřejmě schůdné 3. dubna. To znamená, nástup Stalina k moci v Sovětském svazu. Historické datum. A to už prošlo. To už jako problém nebyl. Zřejmě ani u některých osob, které mají jako blízko tady do těch struktur okolo, řekněme, různých hradů a tak dále, i když samozřejmě nemůžeme se dívat úplně až do důsledku a říkat konkrétně o některých lidech, ale každopádně tohle to prošlo a vidíte, socha maršála Koněva, osvoboditele, je pryč.
Jediné, co tam zůstalo na náměstí Interbrigád, je podstavec. Hotovo, vymalováno, 20. To znamená, tyto procesy jsou takto nastavené a jsou takto manažované, přičemž neměli byste se na to dívat jenom z toho pohledu samotného aktu onoho odsunu toho pomníku. Je třeba se dívat, co je zatím. Protože ten odsun toho pomníku je jenom začátkem těch procesů, které jsou nachystány v pořadí zatím. To znamená propagace procesů, které proběhly na Majdanu v Kyjevě. A Ukrajinci to mají pod svojí kuratelou. Oni posílají a provádí ten channeling těchto procesů řízení přímo na Prahu 6. Proč? No, protože tam mají svoji krevní skupinu. TOP 09, že bývalý europoslanec za TOP 09 pan Štětina, který byl na Ukrajině pečený, vařený v rámci návštěv u praporu Azov, se tam fotil s těmito povstalci, nebo to jsou nebo polovojenskými jednotkami, nevím, jak to nazvat, no chunta samozřejmě, chunta, která uchvátila moc na Ukrajině. Takže oni mají velice blízko k banderismu. TOP 09 vlastně banderovská strana na český způsob s principy a s chováním banderismu. A proto oni chtějí de facto využít jejich zkušenosti z Majdanu a implementovat je do jednotlivých procesů v České republice. A Praha 6 je laboratoří. Tam oni totiž mají svoje lidi, tam je TOP 09, to znamená ten proces té majdanizace, banderizace Prahy 6 je velice pro ně přívětivý, oni tam mají své lidi a díky tomu oni se dokážou s těmi Ukrajinci dohodnout. To znamená, je to laboratoř. A budou se dívat, jaký vliv to má na, řekněme, ono prostředí v Praze. Jak na to lidi budou reagovat, jestli při odstranění toho pomníku bude velký odpor, nebyl tam velký odpor. Teď, jak rychle bude ten pomník postaven, ten nový náhradní, jestli ta krize koronavirová bude trvat delší dobu, taky ten pomník třeba bude odkrytý v době, kdy lidé nebudou moci vycházet, bude třeba zákaz vycházení, třeba už fakticky bude odkrytý bez účasti veřejnosti a tak dále. To znamená, oni si vyzkouší tyto modely řízení a když se ukáže, že není velká krize v podobě nějakého odporu veřejnosti, tak se tento proces z laboratoře ze zkušebního polygonu politického na Praze 6 začne stávat exemplární model pro další radnice po celé zemi v České republice. Na Moravě se začnou odstraňovat sochy maršála Malinovského, začnou se přejmenovávat ulice, řekněme v celé České republice, po bývalých maršálech na nějaké jiné názvy. To znamená, ten proces se začne kopírovat do celé republiky. Proto já vás znovu varuji. To jsou procesy, které jsou nachystány. Pouze se kopírují z Majdanu, z Kyjeva. Mají se překopírovat do Prahy. Mají tam na to své lidi. Mají tam na to své lidi z TOP 09, své Štětiny, své Koláře tam mají. Ti to zajišťují. Politicky jsou garanty těchto procesů. A lidé proti tomu nemůžou dělat nic, protože musí sedět doma, protože jsou karantény, protože jsou vyhlášeny výjimečné stavy. Takhle se to dělá. Takhle se dělají procesy takzvaného, že to tomu říkat, jak chcete, ale správný název je krizové řízení. V krizovém řízení se dá prosadit cokoliv ve jménu zvládání krize. No a my se dneska dostaneme ještě k dalším tématům, které vlastně já jsem trochu jako nakousnul. Tohleto téma bych tedy jakoby nechal hodně široce otevřené. Měli byste se nad tím zamyslet, jak rychle postupují procesy v České republice v rámci onoho výjimečného stavu. Co všechno ještě může Českou republiku čekat v návaznosti na tyto
značně, tedy brutálně urychlené procesy, které probíhají pod rouškou zvládání virové krize. Takže já bych tady to ukončil, dal bych ti slovo, Vítku, možná taky k tomu něco řekneš a já si musím na nějakou kratší přestávku, nějakých 5-6 minut, trochu se občerstvit a hned bychom se potom pustili do dalšího tématu. Co říká? Já bych dal VK už rovnou tu přestávku a potom se podíváme na slovenský model, zvažovaný slovenský model, čínský blackout model, který zvažuje slovenský premiér, novopečený premiér Igor Matovič. Takže si dáme přestávku a potom budeme pokračovat po dvou zhruba písničkách. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Posloucháte program s šéfredaktorem alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz, panem VK, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Spolu s námi je tu Petr Václav ze studia Midgard. Hezký večer, po písničce pokračujeme dál. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Vítku, jak pak to vypadá? Jste nachystaní? Jste připravení? Já tady jsem. Ano, ano, už jsem tady. Slovenský premiér zvažuje čínský blackout model boje proti koronaviru. Znamenalo by to vyhlášení výjimečného stavu. My jsme se bavili, stane právo výjimečný stav, u nás je takový hybrid kočkopec stav nouze. Tam by to byl skutečně výjimečný stav v celé zemi pod Tatrami. Téměř 90 dnů, to znamená 3 měsíce, absolutní karantény a úplně nový model zásobování a řízení pohybu obyvatelstva, který dosud použila v praxi jenom Čína. A výsledek po 3 měsících není nějak omračující, i když sice vedl ke snížení počtu nemocných, ale virus z obzduší nezmizel. Jak je to možné? Existuje jenom jedno vysvětlení a to je tak děsivé, že mainstream o tom raději ani nepíše. Když to Slovensko vyzkouší a nezvládne, budou následky pro zemi zdrcující. Zkušenosti z Číny vyvolávají znepokojení. Něco tady totiž nehraje. Jak by měl VK tedy v praxi vypadat tento model, jeho průběh a upustilo od něj Slovensko, nebo je stále jaksi ve hře? No, ano, to vypadá, že na Slovensku zkrátka chybí kádry. A my si to musíme se trošku jako rozebrat. Oni tam mají vlastně ten problém, který je typický pro všechny ty země, které probíhají právě o ním procesem takové té pouliční majdanizace procesu řízení. Proč je důležité vlastně k tomu mít jakoby takový ten další doplňující výklad? Proč zrovna Ukrajina hraje tak důležitou roli? Ukrajina ukázala model krizového řízení, který se má uplatnit při změnách režimu v jednotlivých zemích v Evropě, ve vybraných zemích Evropy. Model krizového řízení z ulic. A když víte, co se stalo na Slovensku před 2 lety, to znamená kauza zastřelení novináře Jana Kuciaka z jeho přítelkyní, tak toto bylo využito nejprve k tomu, že byla zvolena prezidentka s napojením na fondy George Sereše a na osobního poradce a přítele Benjamina Netanyahua, na Aarona Shaviva. A to byl první proces, to byl krok číslo 1. A druhým krokem číslo 2 bylo teď nedávno, měli tam na Slovensku volby a vyhrálo a zvítězilo velmi, řekl bych, s výrazným náskokem hnutí OLANO, kterému šéfuje politik pan Igor Matovič, který ve vší úctě nemůžeme ještě hodnotit. Nic zatím zásadního jako nepředvedlo, to znamená, do jaké míry má manažerské schopnosti, ale to málo, co zatím předvádí s odpuštěním, je opravdu katastrofa, tragédie umocněná na druhou. A právě mezi jednu z těch tragédií patří jeho nápad zeptat se voličů, respektive,
abych to řekl přesně, zeptat se vybraného vzorku respondentů 5 až 10 000 lidí na Slovensku, jestli by byli pro toto extrémní krizové řešení, to znamená vytvoření a ukotvení takzvané absolute quarantine, to znamená absolutní karantény nebo AQ na celém území Slovenska, jestli by slovenští občané s tím souhlasili za vědomí toho, že když se na nějakou dobu, a tam byl návrh 2 až 3 týdny, úplně zastaví ekonomika, to znamená, lidé nebudou chodit do práce, budou uzavřeni doma, karanténa. Bude zákaz vycházení a skutečný zákaz vycházení. Nebudou jezdit auta, nikde nic. Všechno bude zavřené, pouze zásobování bude nějak logisticky zabezpečené, ale nikdo vůbec netuší jak. Vůbec jako neví. Já jsem se díval na všechny ty servery, co oni o tom píšou a nikdo jako nedokáže jako odhadnout a říct, jak by to bylo logisticky jako nějak zmanažované. A za tuto dobu 3 týdnů, že ten virus by zkrátka vymřel a po 3 týdnech by Slovensko bylo čisté od toho viru a mohlo by všechno otevřít, všechny obchody a všechno by najednou na Slovensku fungovalo v pohodě. Problém je v tom, že tohle to vůbec neplatí a není to pravda. Za těch parametrů, které Igor Matovič přednesl a předeslal, toho není možné dosáhnout za 2 nebo 3 týdny. Toho je možné dosáhnout za 2 nebo 3 měsíce. To je ten drobný detail, který panu premiérovi na Slovensku nějak jako unikl, nebo mu to někdo neřekl. Uzavřít něco na 2-3 týdny, když víme, jaký proces šíření, inkubace, proces, řekněme, oné epidemiologické stopy probíhá v rámci šíření koronaviru. 2-3 týdny neřeší vůbec nic. Protože já v tom článku vlastně uvádím něco, čemu se říká právě ten epidemiologický posun onoho časového okna šíření viru. Já se vám vlastně vysvětluju v tom článku, proč je to 90 dnů, proč jsou to 3 měsíce a ne jenom 2 týdny nebo 3 týdny, proč to nestačí, z jakého důvodu. Jde zkrátka o to, že když v dnešní den, třeba dneska konkrétně, by byla vyhlášena absolutní karanténa, tak aby byla jistota, že ten virus skutečně zmizí a je zničen, tak se musí počítat s extrémními případy. To znamená, jak na té pozitivní straně onoho epidemiologického spektra, na té pozitivně extrémní, tak i na té negativně extrémní. To znamená, jestliže dneska by byla vyhlášena ona absolutní karanténa, tak máte rodinu jako vzorek. V té rodině je, dejme tomu, otec, muž, který byl ještě včera zdravý, ale zrovna dneska, když se vrátil z práce, přesně nebo těsně před vyhlášením karantény, tak zrovna dneska se nakazil. A vzhledem k tomu, jak jsou vlastně ty průběhy těch inkubačních dob, tak teprve on až za 4 dny začne být v podstatě nakažlivý, ale ještě nemá příznaky, ještě nekašle. To se objeví zhruba za 8, 10 až 12 dní. To znamená, je to přibližně 14 dní. U některých lidí dokonce 16. Takže když jsou tu ty extrémy nastavené takhle daleko, tak najednou už jste v podstatě na více jak 2 týdnech a teprve vlastně vám začala nemoc. Vy jste teprve po 14 dnech, už běží ta karanténa, a teprve po 14 dnech vy teprve začínáte být nemocný. Vy si teprve lehnete v tom extrémním případě do té postele až po 14 dnech. Ta nemoc probíhá až 3 týdny. Už měsíc a týden už je pryč. A vy v téhle době nebo v téhle chvíli za měsíc a týden zhruba se jako z toho nějakým způsobem dostanete. Jsou to všechno extrémní případy. Jo? Skválně, úmyslně, takhle natahované. A ten extrém v té rodině je v tom,
že ten muž v té rodině je s nějakou skupinou lidí se svou rodinou, kde se nachází další extrém. A to je třeba člověk, který je extrémně hygienicky pečlivý. To znamená, on se nenakazí, on si myje ruce, má růžky, má nějaké brýle a tak dále, tak dále. To znamená, ani od toho otce třeba ten syn nebo ta dcera se nenakazí. To znamená, je to extrém, extrém, extrém. A potom měsíce, jednom týdnu, ten otec jako se uzdraví, ale ještě dalších 30 dnů, další měsíc a týden, to znamená už 2 měsíce a týden, on je ještě infekční. A za ty 2 měsíce a týden dojde k té smutné věci, že ta dcera, která je tak opatrná, se nakazí. A zase u ní běží 2 týdny inkubační doby, to znamená 2,5 měsíce, a potom ona další 2 týdny je nemocná, nebo dokonce ještě týden navíc. Takže už jsme na hranici 3 týdnů a 1 týdne dalšího navíc, který ještě přes. A ona ještě dalších 30 dnů po vyléčení je znovu ještě, i když ti lidé jsou vyléčeni, ještě 30 dnů jsou nemocní. Takže ve skutečnosti v tom extrémním případě, kdyby to bylo do extrému takto dotaženo v tomto případě, který se právě teď uvedl, tak by šlo dokonce o 4 měsíce jako bezpečnostní horizont. Ani ty 3 měsíce by nestačily. Kdyby, samozřejmě, že to je velmi nepravděpodobné, že by byla třeba nějaká taková konkrétní rodina, kde by to bylo takhle do důsledku extrémně těch časových lhůt, procesu vlastně rozvíjení toho viru takhle do extrému, ale vyloučit se to nedá. Z tohoto důsledku nebo z tohoto důvodu je zjevné, že minimálně 3, spíše 4 měsíce by musela ta absolutní karanténa platit. To znamená, že pokud premiér, slovenský premiér říká, za 2-3 týdny bude hotovo, já to nechci hodnotit nějakým slovním označením jako výrok diletanta nebo blábol, nebo nechci to nějak takhle jako označovat, ale zkrátka to je takový výrok, který by vůbec neměl od premiéra zaznít. A ze 2 důvodů. Nejenom, že časově je to nesmysl, protože za 20 týdny absolutní karanténa neřeší vůbec nic v případě takto definovaného viru, který má takovéhle dlouhé inkubační a řekněme virulentně nastavené doby s takovými obrovskými časovými přesahy. Jde i o něco jiného. Jde i o to, že když premiér namísto toho, aby udělal nějaké rozhodnutí, raději chce dělat, řekněme, politický marketing a chce dělat průzkumy veřejného mínění, jaké rozhodnutí má přijmout, tak já se obávám, že signál, jaký to vyšle k voličům a k občanům na Slovensku, je katastrofální. Protože voliči si uvědomí, že takový premiér vlastně neví vůbec, co má dělat, že potřebuje radu od voličů, že si takzvaně v době krize se zeptá voličů a udělá si průzkum, co asi tak by bylo dobré udělat. V době krize musí být u moci vůdce, který ví, co dělá, který má své vlastní názory, který pevně rozhoduje, protože to působí na občany dobře. Působí to na ně s takovým uspokojením, že máme tam toho silného vůdce, který ví, co dělá. Je v té krizi, v době krize, v jakékoliv krizi je důležité mít v čele vůdce, který má respekt a z něhož pramení nebo čiší taková ta síla, že on ví přece, co dělá, že jeho rozhodnutí je takové. Lidi potřebují takovou tu jistotu toho pevného vůdce v době krize. Tohle to zkrátka jenom ukazuje na to, že nejsou kádry. A v rámci onoho řízení, majdanizačního řízení, vždycky to platí tak, dámy a pánové, nejenom na Ukrajině. Víte, jak dopadla situace na Ukrajině, že moci v minulých letech se dostaly po Majdanu naprosté loutky, americký neokonům a naprosto neschopné. Ale že majdanizace má za úkol ne dostat do čela řízení jednotlivých zemí
schopné, samostatné, vzdělané kádry, silné kádry, to vůbec není žádoucí pro globalisty a ani pro americké neokony. Důležité je dostat lidi, kteří budou lehce ovladatelní a nechají takzvaně si poradit svými poradci, svými asistenty, případně průzkumovými agenturami, které dělají průzkum, jestli má být absolutní karanténa nebo nemá, jestli si to nepřejí, nepřejí. To znamená, ten proces zkrátka ukazuje, že po kauze Kuciak se dostala k moci na Slovensku prezidentka, která ve vší úctě jedinou zkušenost má z oné neziskové organizace. Teď si nemůžu vzpomenout na její jméno. A její zkušenost je vlastně z té skládky komunálního odpadu Bezinku, kde tam byl ten problém, ten ekologický problém. A ona si jako získala přízeň nadnárodní organizací, především neziskového sektoru, George Sereše a dalších, dostala velké finanční, řekněme, zainteresování od různých organizací a od různých některých úspěšných IT společností na Slovensku, respektive od jedné konkrétní, jistě víte od které, a která vyrábí antiviry a různé firewally a tak dále. Takže byla dosazena do funkce prezidentky a víte, ta role prezidenta není exekutivně důležitá. To je spíš jako ceremoniální role, reprezentativní i v případě třeba českého prezidenta a dalších prezidentů. To jako není tak úplně důležitá role. Jo, přiznejme si to, sevře. Ale role premiéra je naprosto stěžejí. A jestliže v době krize jakýkoliv premiér není v té silné, opravdu silné, tvrdé pozici, že by si získal respekt, že by věděl, co má dělat, tak to zkrátka není dobrý signál, není to dobrá vyslaná informace voličům. Já jsem sledoval teď na internetu nějaké průzkumy, můžete tomu věřit, nemusíte tomu věřit. Průzkum tam říká, že vlastně Olano, že by tím vlastně vůbec ani nevyhrálo volby na základě těch jako zvláštních prostě výroků, posledních výroků premiéra. Víte, to teď není důležité o tom hovořit, ale důležité je, že v době krize se takzvaně udělají ti politici, kteří mají talent pro krizová řízení. A když teď vlastně odbočíme, tak jistě víte, že v poslední době se začal jakoby takzvaně zviditelňovat český ministr vnitra Jan Hamáček, červený svetřík, tohleto. Protože lidé potřebují vlastně v době krize někoho, kdo na té televizi, kdo v těch reportážích vypadá, že je rozhodný. Jo, ta rozhodnost. To znamená, my uděláme toto, my zakážeme toto, toto, vy musíte toto a toto, protože je to pro vaše dobro toto a toto, toto a toto a tím je to hotové. Tohle to mají v krizi, v krizovém řízení, ovečky to mají rády. Jo, ovčané, mají to rády. A funguje to. A proto vidíte, že vlastně ta popularita Jana Hamáčka vlastně roste na úkor Andreje Babiše. Andrej Babiš totiž v době krize se chová jako před krizí a to je chyba. To je právě chyba. A problém, který řeší mnoho a mnoho, mnoho evropských politiků, kteří v normální chvíli, v normální situaci mají svůj politický étos, který funguje na voliče, který funguje třeba na občany. A všechno je v pořádku, ale v době krize musí přijít do systému řízení nějaká osoba, která má úplně jiný styl jednání, působení na veřejnost, působení na lidi. To znamená žádné moc jako velké vykecávání, to znamená přijít a říct, my jsme se rozhodli tak a tak a tak, protože proto a proto, aby bylo zabráněno tomu a tomu, jelikož a toto, a bude to trvat tak dlouho,
a je třeba, aby se to dodržovalo, jinak tam budou tyhle sankce. A je třeba, aby jsme to všichni zvládli. No a tohle to ten politik řekne, takhle úsečně, a lidi mají čeho se chytnout. To znamená, mají v době krize instrukce. No a konec konců, každý, kdo trochu rozumí procesům řízení, tak ví, že když je krize, tak jediné, co lidé potřebují, je silný vůdce, který dává instrukce. To je tajemství řízení v době, nebo řekněme, krizového řízení, nebo v době krizového řízení pro všechny politiky. V době krize je důležité, aby politik uměl rozdávat instrukce občanům, podřízeným, kolegům, to už je jedno, ale aby uměl rozdávat instrukce. V době krize totiž politik jednu věc nesmí dělat. Za prvé nesmí se ptát někoho, co by měl dělat. To je tragédie. To je příznak toho, že pan Igor Matovič je amatér politicky. Politik se nikdy v době krize nesmí nikoho ptát, jestli se má udělat karanténa, nemá se udělat karanténa. To je doslova hozený granát mezi voliče, jak je vyděsíte a ovečky se rozutečou, začnou šílet. Tý ohradě začnou šílet. Náš šéf, náš pastevec, náš bača neví, co má dělat na naší ochranu proti těm vlkům, kteří jsou za ohradou. Co my máme dělat? Ovečky začnou panikařit. To je jenom přirovnání, ale přesně to je ono. To znamená, to je jeden problém. A druhý problém je, že v krizovém řízení ten politik, vlastně ta druhá věc, kterou jako nesmí nikdy udělat, tak je hovořit o věcech, které nemají nic společného s řízením krize a s krizovým řízením. To je další problém, který je vidět u mnoha politiků, je vidět u, já nevím, Andreje Babiše, jenom pro případ a pro příklad. V době krize nezajímá občany, nebo nezajímají takové ty věci, jestli, já nevím, někde bude něco, já nevím, za čtvrt roku, nebo kde budou třeba, já nevím, nějaké odklady, prostě nějakých, já nevím, daňové záležitosti, nebo EET a tak dále, a tak dále. Ani je nezajímá to, o čem se třeba na vládě někdo bavil mezi sebou, nebo co řešili a tak dále. Ty lidi v té krizi zajímají skutečně jenom instrukce, co mají dělat. No a víte, že je asi obrovská tragédie, když v době krize, a to je třetí věc, kterou nesmí v době krize politik dělat, že jeden den řekne něco a druhý den je to jinak. Protože tohleto, když politik udělá v normální době, tak si toho nikdo nevšimne. V krizové době je to znakem diletantismu. No a jistě víte, co se odehrálo v České republice před dvěma týdnem. Důchodci budou chodit na nákup od 7 do 9. Jeden den. Druhý den. Změnili jsme to, důchodci budou chodit od 8 do 10. Změnili jsme to. O 5 dní později. No, my to zase vracíme, no, bude to někdy, já nevím, od 9 do 12 nebo do 11, já teď nevím, já v tom ani nemám přehled. Zkrátka změnili ten časový úsek pro důchodce třikrát. Další příklad. Všichni lidé by si měli obstarat respirátory. Babiš. Výrok 15. března. Respirátory, pokud máte, sežeňte si respirátory, když nemáte respirátory, sežeňte si aspoň roušky, nebo si je uši. Teď před 5 dny respirátory pouze pro policisty, obyčejní lidé nepotřebují. Pokud máte roušky, měli by je mít pod policisté, dejte je policistům, dejte je zdravotnickému personálu, vám stačí jenom roušky. Chápete? To jsou jenom příklady toho, těch signálů, které politici vydávají voličům a občanům, že naprosto, dám já pán, ale upřím, oni neví, která bije. Oni dělají kroky za pochodu, dneska udělají jeden. A je to
je to doslova pokus, test, dobře, špatně. To znamená dobře, špatně, pokus, zkusíme, funguje, nefunguje, nefunguje, funguje. To znamená jeden den to, druhý den to. V normální době, bez krize, to znamená bez krizového řízení, by to nikoho nevzrušilo, vůbec nikoho. Toto to dělají politici velmi často a nikdo si toho nevšimne, ale v době krize je to sledováno jako proces neschopnosti. Ti lidé neví, co mají dělat, si řeknou lidé, když se dívají na toho politika. No a tohle to jenom ukazuje na to, že je jenom velmi málo lidí, kteří jsou vyškoleni pro zvládání krizových procesů, pro takzvané krizové řízení. Nikdo z politiků to dosud nemusel takhle řešit. To znamená, otázky krizového řízení jsou pro mnoho politiků neznámým pojmem, nikdy nebyli konfrontováni s takovou situací, ale přitom ti politici nakupují zbraně, přitom ti politici ženou české vojáky na hranice s Ruskou federací do Pobaltí, přitom ti politici ženou národ ve strukturách Severoatlantické aliance do různých tlakových operací, které jsou na Rusce, které jsou vlastně na hranicích v Pobaltí. A kdykoliv může vypuknout ozbrojený střet mezi Severoatlantickou aliancí a Ruskou federací na základě nějaké provokace, nějakého procesu, nebo nějaké nehody, nebo dokonce nějakého nedorozumění, nedopatření. A přijde chvíle, kdy národ nebude potřebovat jenom roušky, které politici řeknou, běžte a ušijte si roušky, ale bude potřebovat plynové masky. Co plynové masky? Bude potřebovat kryty civilní obrany, kam se ukryt před náletem, před chemickým zamořením. Nejenom biologickým, chemickým zamořením, ale nebo dokonce termonukleárním zamořením. To znamená, kam poběžíte, když bude vyhlášen letecký poplach, nebo dokonce termonukleární poplach, když se rozezní sirény, no konec konců typy sirén, že jaký zvuk. Kdo si pamatuje, že jaký zvuk má siréna, když je letecký poplach, typu biologický útok, chemický útok, jaderný útok, různé typy sirén. No dnes na nic takového není. Děti, no to už vůbec nic neznají. Já si myslím, že ani dospělí, že už také zapomněli. To znamená, kdyby něco takového bylo, kam se lidé poběží vlastně schovat. No tak v Praze by instinkt velel do, řekněme, prostor metra podzemí, to je logické. No jenže to je v Praze, že? V dostupu nějakých těch stanic. Ale co jinde? Kam by lidé běželi? To znamená, to nejrychlejší by bylo skočit někam do příkopu. Někde vedle silnice, lehnout tam, ležet a počkat, až vlastně dojde k emisi onoho tvrdého gama záření po explozi termonukleární zbraně. Počkat potom 15 sekund na ty dvě rázové vlny, na tu první a na tu druhou, která je zpětná. No a potom zhruba do 15 minut rychle vyhledat ukryt, rychle. Proč do 15 minut? Protože ta zbraň bude odpálena ve výšce zhruba 800 až 1200 metrů nad zemí a doba spadu radioaktivního materiálu, takzvaného falloutu, bude trvat zhruba 15 minut, než začne ten opílek. No, to je spíš takový bílý materiál. To jsou samozřejmě izotopy všech prvků Mendelejevovy tabulky, které si dokážete představit. To všechno padá směrem dolů. Do 15 minut se musíte dostat do nějakého krytu, který je zevnitř obložený olověnými deskami, který se nachází aspoň 2,5 metru pod zemí, kam zkrátka nedosáhne ta tvrdá radiace z toho vysoce, prvních 6 hodin vysoce radioaktivního falloutu, který padá na zem. Ten má obrovskou radiaci, sice s krátkým poločasem rozpadu, zhruba 2 hodiny, ale během 2 hodin je ten průnik té radiace tak obrovský, že musí vlastně ten bunkr CO civilní obrany být vlastně tak navržený a designovaný, aby vlastně vydržel tohletu krátkodobou silnou tvrdou expozici během 2 hodin zhruba. Nic takového neexistuje.
všechny sklady CO byly za přispění strany lidové KDU-ČSL zprivatizovány, byly rozkradeny ve všelidovém rozkrádání, nebo jistě víte, v 90. letech, to jsme také už hovořili. A v té době politici už nebudou moc říkat, běžte a postavte si bunkr civilní obrany, své pomoci, vykopejte si sami na zahradě. No to už bude pozdě. Nebo běžte a ušijte si plynové masky. To znamená, tato koronavirová krize odhalila ten zločin, který nastal vlastně v 90. letech, rozkradení všech skladů CO. Nikdo z toho nenese samozřejmě zodpovědnost a bylo by to na jinou diskuzi, na to plnou nemáme čas, takže já bych jenom tomu řekl jako ten zásadní poznatek, který vlastně z toho vyplývá, že v té dnešní době je situace ohledně vlastně této koronavirové nákazy, nebo řekněme zvládání těch procesů, asi určitě v té pozici, že budeme se jako snažit nějakým způsobem překlenout tu dobu, tu fázi, ale mnoho lidí by si mělo uvědomit, že všechno to, co probíhá okolo toho, že má daleko větší politický přesah, k tomu se také ještě dneska dostaneme, že v rámci Evropské unie jsou určité procesy, nástroje různých Marshallových plánů a tak dále, tak dále. To znamená cíle posílení vlivu Evropské unie na kolabující státní rozpočty, které budou vlastně nebo měly být sanovány z evropských fondů, což dříve či později potká každou zemi, která je vlastně zasažena takzvaným koronavirem. Takže takhle abych to ukončil a pustíme se hned do dalšího tématu. Přesně na to téma navážeme, VK. Já bych jenom připomněl, že Itálii se šíří výzva, a tu samozřejmě sdílíme včetně videí i na stránkách, facebookových stránkách Svobodného vysílače, kde se pálí vlajka Evropské unie za zvuku italské hymny. Takže ta nespokojenost s rolí Evropské unie je velmi významná, zejména v jižních zemích, nejenom v Itálii, ale i v Řecku, kterému Evropská unie nepomohla v rámci konfliktu s Tureckem příliš a tak dále. Nicméně pojďme na to další téma. Evropská unie se pokusí prosadit takzvané koronabondy na záchranu Evropské unie. Na stole leží návrh emisí evropských dluhopisů za 1,5 bilionů eur, za které bude ručit všech 27 členských zemí Evropské unie. Na myšlenku kolektivního evropského zadlužení u Evropské centrální banky a Rothschildových bank v podobě eurobondu dosud mnoho zemí nechtělo přistoupit, ale krize, šikovně vyvolaná koronavirem, to zřejmě změní, protože jinak přijdou na podzim v Evropě státní bankroty, krachy automobilek, zavírání podniků, nedostatek potravin, raketový nárůst nezaměstnanosti a kilometrové fronty před potravinovými bankami, což už začalo ve Spojených státech. Evropská centrální banka tak chce okopírovat proces Fedu a jeho 2 bilionů dolarů za americké koronabondy. Tohle je skutečně pecka, protože se my všichni, pokud to tedy klapne, staneme ještě většími vazaly systémových bank, budeme muset ještě více poslouchat a budeme, pokud už nejsme teď, tak budeme totálně ovladatelní skupinami banksterů, a včetně tedy Evropské unie. VK, je to tak? Ano, je to tak, a já jenom opravím tu sumu. Ursula von der Leyen dnes řekla, že ta suma bude ještě navýšena o další 200 miliard, to znamená, bude to 1,7 bilionu eur a bude se široce rozdávat. Široce rozdávat všem zemím, přičemž ona to nazývá jako Marshallovým plánem pro Evropskou unii. No a už přichází první signály, že je třeba ten plán přijmout, už první signály od českých politiků, to znamená tvrdě se bude šlapat na to, aby bylo možné čerpat, protože to mají kulíšci rádi. To znamená, tam, kde se čerpá, tam všichni drží ústa na hubu, na krok, proto to bylo takto navrženo. Víte, to je situace, kdy znovu se ještě vrátím k tomu Babišovi, a i vlastně k těm nešťastným výrokům o tom, že živnostníci v České republice, že budou mít 15 000 korun měsíčně. No a nakonec to bylo zrušeno, že prý to bude 25 000 korun, ale jenom jednorázově, a to jenom ještě někteří. Začal se ozývat obrovský řev od živnostníků před 2 dny, že to je podraz. Že to, co bylo tvrzeno minulý týden, co říkal Babiš, tak že paní ministryně Schillerová
ministrině, že financí, tak že prostě jako to nedodržela ten slib a Babiš teď jako, že prý údajně tedy, že se to bude jako nějak modifikovat, není jasné, jak se to bude modifikovat, zkrátka tohle to je další problém, že politici v době krize něco slíbí občan. A za jen a jen za několik málo dní to zruší a poruší. V normální době by si toho nikdo nevšiml, nebo všim, že jo, všimli by si toho, ale ne tolik lidí v normální době, ale v krizi. V krizi je to, to je tragédie pro politické preference. Hnutí ANO, tragédie. To byl takový faul, který bude samozřejmě hnutí ANO mrzet. To je jasné. To byl obrovský přešlap. Ale jenom se, to bychom zase odcházeli vlastně od tématu. Tohleto, co je v návrhu Evropské unie, to znamená 1,7 bilionu eur, je v podstatě jakýsi sanační rámec, který má sanovat všechny ztráty velkých podniků od těch nejmenších až po ty největší podniky v době nebo v důsledku ekonomického poklesu způsobeného takzvanou virovou krizi. Jenže hlavním nástrojem nebo hlavním důvodem je, že samozřejmě co vznikne tím, že v rámci onoho Marshallova plánu bude učiněn. Jistě víte, co byl Marshallův plán po roce 1945. Byla to ekonomická pomoc Spojených států zničeným zemím v Evropě, ale za něco. Výměnou za politické vazalství ke Spojeným státům. A to politické vazalství bylo překopírováno do členství v Severoatlantické alianci a do rozmístění amerických základen v Evropě. To byla v úvozovkách ta platba za to. No a jaká platba? Kontrolní otázka pro naivní. Jaká asi tak platba bude za Marshallův plán Ursuly von der Leyen na záchranu Evropy? No bude to těsné souručenství s Evropskou unií. Velice těsné vazalské postavení k Evropské unii. No a co bude tím podmíněno? No podmíněno tím bude to, že jednotlivé země budou muset přijmout společné ručení za nějaké dluhy a závazky. To znamená, za celý tento úvěr by evropské země ručily společně. To znamená, za tento obrovský balík 1,7 bilionu by všech 27 zemí EU ručilo společně jako společný dluh. A takový ten obrovský dluh je prakticky nesplatitelný. To znamená, stane se obrovskou koulí na noze. No a jistě víte, že když by nějaká země chtěla z EU vystoupit, tak nejprve po ní bude požadováno, aby zaplatila svoje dluhy, které má vůči partnerům v Evropské unii. To znamená, aby zaplatila svůj část dluhu, svůj podíl v rámci nějakého takzvaného relokačního finančního koeficientu, to znamená, kolik z té sumy by se ručilo. No ale ono to vypadá, že všichni vlastně budou ručit za tu sumu jako celé. To znamená, nebudete ručit za jednu část. To znamená, že třeba Česká republika má 10 milionů lidí a Evropská unie má nějakých, já nevím, kolik je to necelých nějakých 450 milionů po odchodu Velké Británie, je to asi 450 milionů lidí, myslím. Takže by se řeklo, že to je zlomek, to je nějaká část, ale ne. Tohle to spíš bude něco podobného jako v případě hypotéky. Jistě víte, že máte hypotéku, je to manžel a manželka, že mají hypotéku společně. No tak když jeden se stane platby neschopný, tak ten druhý z partnerů musí tu hypotéku doplatit, že? To jako není tak, že prostě ručí za to společně. To znamená, ta hodnota je společně. A když jeden vypadne, ten druhý to musí zaplatit kompletně všechno. A tohle to by v podstatě mělo asi společnou podobu, protože oni by řekli, dobře, ty chceš jako nějak odejít, ale ty si čerpal to tolikle, vaše velikost je takováhle, no a ty to nevyřešíš tak, jako že zaplatíš něco z toho. My tady to za to ručíme společně. To znamená, je to jako, můžete si to představit jako balvan,
který je nesen třeba 10 lidmi, jo, obrazně řečeno. A ten balvan leží na zemi, že no, no to je zase, ale jestli bych měl o tom mluvit, já nevím, se lidi, aby říkali, to je židovské přísloví, jo, to je židovské. Stojí 10 vlastně lidí a vidí kámen. A ten kámen je těžký, samozřejmě. A jeden ho nezvedne a musí ho zvednout, tedy dva lidi nezvednou. A postupně zavolají jako 10 lidí a 10 lidí ten kámen jako odnese. A všichni teda si slíbí, že poneseme ten kámen a odneseme ho. A po asi kilometru si to ten jeden rozmyslí. Já už nechci ten kámen nést, já chci pryč. A oni mu řeknou, Moše, ty nemůžeš. Neseme to společně. Když ty přestaneš nést, nás 9, ten kámen neunese. Musíš zůstat. Moše se na to smutně podívá a říká si, a to jsem se zase ucpal, to jsem se zase upsal do pěkného chutpe. A je to takový ten příměr k tomu, že ten symbol toho kamene je symbolem onoho dluhu, znamená slibu, respektive slib, že něčemu jste se spali nebo upsali, ale to upsání způsobuje, že vy nemůžete odejít, protože ručíte za ten kámen v rámci oné desetiny a nesete ten dluh. A proč je to tak důležité, že se nese ten dluh? Proč je to tak důležité? Proč vlastně tady to, jakoby, tady ten příměr, příklad, vlastně vychází vlastně tady z toho kamene? No je to kvůli tomu, že když nesete ten kámen, tak to nesení spočívá v tom, že vy splácíte úroky. Ale ten kámen je ta jistina. To znamená, ty úroky splácíte tím, že nesete ten kámen společně. Jinými slovy, ten dluh, nebo řekněme ten úvěr 1,7 bilionu je tak obrovský, že jenom na splácení úroku, i kdyby ten úrok byl nějaký hodně malej a Evropská centrální banka by udělala nějaký velký takzvaně favor, by udělala službičku a že by to bylo hodně nízké, tak stejně ty úroky budou takové, že ano, jednotlivé země, které ponesou ten těžký 1,7 bilionu eur velký kámen, tak budou schopny splácet úroky za nesení, ale nebudou schopny se zbavit toho kamene jako celku. To znamená, té sumy, ta suma je nesplatitelná. Oni tedy, když se na začátku rozhodnou, ano, my do toho půjdeme, my ten kámen zvedneme, my ho poneseme, tak oni ho musí nést pořád natrvalo. Stávají se otroky vlastně té skupiny toho nesení, toho kamene. No a je to vlastně takový ten jako model onoho bankovnictví, kde vlastně se ukazuje, jakým způsobem funguje dluh. To znamená, jako malé židovské děti se učí vlastně na tady to příkladu vlastně s tím kamenem, jak funguje dluh, který je nesplatitelný. Znamená to ten velký dluh, velký kámen a ten se nese společně. Když ho někdo přestane nést, tak ta falešná představa je, že se nic nestane. Nestane se hodně, protože těch 9 nedokáže ten kámen nést. Tím, že jeden odejde, tak vlastně všechny ty úrokové stavy se přenesou na těch 9. Jo? Abyste tomu rozuměli. Já doufám, že tomu rozumíte, protože někdo si jako myslí, že když se někde vezme nějaký dluh, tak vy jako se jako vyplatíte, to znamená, co jste si půjčili, nějak vrátíte a odejdete. Jenže to tak nefunguje. Dokud existuje ten kámen, to znamená jistina, tak z té jistiny běží úroky pořád, furt, i po vašem odchodu. A těch 9 lidí nebude za vás platit ten váš úrok po vašem odchodu, protože ta jistina pořád existuje a pořád
naskakuje. Pořád úrok, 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 úrok z toho vašeho místa, ze kterého jste odešli. Toto si mnoho lidí neuvědomuje, funguje vlastně bankovnictví, jo, u těch velkých dluhů. To znamená, to je právě ten jidiš, Jucach Meche, to znamená ten velký kámen, který oni nesou, to znamená, tím oni vlastně vysvětlují židovským dětem v Izraeli, jakým způsobem vlastně funguje dluh, to znamená ten dluh, to znamená ten kámen je jistina a to nesetní je ten úrok, za který platíte za to, že jste si té jistině připsali. Že jste do toho takzvaně šli. No a tohle to je právě ten problém, který se neříká občanům, to znamená, oni přinesou peníze, oni dají 1,7 bilionu takzvaně do pytle, do rance, je to ten obrovský kámen, který oni zvednou a potom takzvaně nesou. Proto v angličtině, to je zase s velkým přesahem, ale jenom velice rychle, musíme končit za chvíli naší druhou část, že v angličtině existuje výraz, který přímo vychází vlastně z jidiš, protože angličtina je vlastně zmontovaná z mnoha jazyků, ale v angličtině se říká, když máte dluh a takzvaně ho splácíte, tak se říká carry the debt. To znamená carry the debt, nést dluh. Je to bankovní výraz vlastně v angličtině, že když máte dluh, tak nesete dluh v angličtině. V Česku se řekne, Češi řeknou, já mám dluh. Angličané řeknou, já nesu dluh. Carry the debt. A to je právě odvozené od tohoto židovského vlastně modelu, tady té vlastně tohoto příběhu, kdy vlastně těchto vlastně 10 vlastně židovských učenců vlastně zvedá ten dluh, berou si ten dluh v podobě toho kamene, to znamená carry the debt, že nesou v podstatě dluh, a to je ten kámen. Proto vidíte, že angličtina vychází přímo dokonce i z židovských vlastně povídek, ne, nebo ne povídek, ale vlastně tady těch příměrů, dalo by se vlastně příměrů, které vlastně vycházejí z těch starozákonních textů, z jidiš a tak dále a tak dále. Určitě by to bylo na dlouhé diskuze, každopádně snaha Evropské unie o nabídnutí jakéhosi Marshallova plánu je jenom v podstatě o ním obrovským kamenem, který ponese 27 států už na pořád. Protože nebudou schopni ten kamen splatit. Budou schopni, nebo schopny tyto státy jenom platit úroky. Úroky, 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 úroky. Samotný kámen ale bude třeba nést. Nést, nést, natrvalo. Takže takhle bych to ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, ty také komu něco řekneš a nevím, jestli se ještě pustíme do dalšího tématu, anebo že bychom si dali krátkou přestávku a pustili bychom hned do vysílání nové, nebo ne nové, ale telefonní posluchače. Možná VK krátce, kdybychom dali ještě téma, které opravdu zkusíme co nejvíce zkrátit právě, aby se dostalo na co nejvíc posluchačů, ale ještě bych rád tedy přeskočíme Pentagon, přeskočíme Spojené státy a podíváme se na Čínu. To myslím, že v závěru té druhé hodiny by bylo docela dobré zmínit, že v čínské provincii Hunan propuklo nové ohnisko nákazy koronavirem. Více než 600 tisíc lidí má jenom po pár dnech znovu zákaz vycházení. Je vyhlášen stav AQ a oblast mohou opustit jenom vybrané osoby nezbytné pro fungování infrastruktury regionu. V té oblasti přitom v posledních 30 dnech nebyl hlášen ani jeden nový případ, ale nová vlna vypukla po uvolnění karantény minulý týden a po návratu lidí do práce a do továren. Toto je varování pro Igora Matoviče na Slovensku, že ani 30 dní absolutní karantény nezaručuje vymýcení koronaviru. Další vědci potvrdili, že koronavirus se šíří vzduchem pomocí prachových částic v atmosféře. Při tomto zjištění mě tak napadá, člověk si tak nějak říká poměrně rezignovaně, apaticky, má vůbec smysl bojovat s koronavirem? No, co by se týče v provincii Hunan, oné takzvané reemise nákazy, no tak to je jenom ukázka toho, proč by zrovna tedy slovenský premiér Igor Matovič měl být velice opatrný, když mluví o 2-3 týdnech absolutní karantény. V provincii Hunan byla karanténa 2 měsíce.
tam trvala 2 měsíce, byla tam 60, myslím 62 dní, 63 a nepomohlo to. A vidíte, a nepomohlo to. Jak jsem říkal vlastně ten příklad na začátku vlastně těch 3 až 4 měsíců, aby to bylo jako v to extrému dotažené, tak to nepomohlo. Ten virus tam je, zůstal tam, jsou tam noví nakažení a znovu tam mají zákaz vycházení a znovu se tam zpřísňují podmínky, znovu je tam karanténa. A pozor, dnes je nová informace. Došlo k novému propuknutí, nové nákazy už nejenom v provincii Hunan, ale i v provincii Hubei. To znamená přímo ve Wuhanu. Je tam další nákaza. To znamená, oni tam nic neměli a znovu dneska je tam ve Wuhanu je opět nová nákaza. To znamená, že vidíte na tady těch příkladech, že nestačí udělat absolutní karanténu ani na 2 měsíce. Je to málo. Jak jsem říkal ten příklad, aby byla absolutní jistota i se započtením těch extrémních případů, tak by bylo potřeba 4 měsíce absolutní karantény. A pozor, to ještě za předpokladu, že by se ukázalo, že ty zvěsti, které přinášejí třeba italští vědci, a to je ten výzkum poslední z Itálie, který ukazuje, že je opravdu velké riziko, velká pravděpodobnost, že koronavirus se nešíří jenom respirační cestou, ale šíří se aerobně, to znamená vzduchem. Přenáší se vzduchem zřejmě s pomocí prachových částic, protože italští vědci zjistili, že právě je souvislost mezi zaprášeným prostředím, mezi špinavým prostředím ve velkých průmyslových centrech v severní Itálii, kde se nejlépe daří vlastně rozšiřování tohoto viru. A že tam je podezření, že právě virus se šíří těmito smogovými, můžeme říkat prachovými částicemi z místa na místo na velké vzdálenosti. To znamená, je to jakési potvrzení těch teorií toho, že se ukazuje, že ten virus se dostává do míst, na které by se nikdy neměl dostat, znamená do naprosto odlehlých, neuvěřitelných míst, jako jsou, já nevím, oblasti v severní Kanadě, Inuité, nebo jsou tam, já nevím, v Tajze, v Rusku, na Sibiři, to znamená odlehlé oblasti. A ti lidé jsou tam zkrátka stejně nakažení, přestože nechodí do kontaktu s žádnými lidmi, nenakupují nějakými penězi, všechno se tam loví, žijí tam osamoceně. Takže a přesto vlastně jako dostanou nákazu. No a co jako lékaři a vědci jako říkají, že to, že jediné vysvětlení pro to je, že ten virus se zkrátka chová jako aerobní. Což je, pokud by to tak opravdu bylo, jakože se ukazuje, že zřejmě asi ano, tak by to znamenalo, že žádné karantény, ani absolutní karantény nemají šanci ten virus zastavit. A jsou úplně nesmyslné. Protože pokud ten virus je aerobní a šíří se vzduchem, nikoliv respiračně, tedy primárně se šíří vzduchem a respiračně se šíří až sekundárně, tak to znamená, že když proběhne karanténa, třeba i 4měsíční, tak po té době ten virus je stále v atmosféře. Stále tam je prostě přítomen. A to by znamenalo, že potom koronavirus se chová a funguje úplně stejně jako chřipka. To znamená chřipka, která sice má také aerobní charakteristiky, ale jenom velice lokální. Nešíří se na žádné velké značné vzdálenosti. Aerobní dosah chřipky je krátký kvůli tomu, že nemá příliš velkou odolnost proti, řekněme, vnějším vlivům, to znamená prostředí atmosféry, ale u toho koronaviru, jak už upozorňovala doktorka Soňa Peková, je velké podezření, že tyto nedostatky koronavirus nemá, na rozdíl od chřipky. A to z toho důvodu, že má pozměněné v podstatě genové rysy, že to vypadá, že by mohl být laboratorně tento virus upraven. A cokoliv vlastně laboratorně upraveno, tak má de facto jenom jednou použití,
A to použití je buď vědecko-výzkumné, anebo vojenské. Takže můžeme pouze spekulovat, že buď je to teda produkt výzkumného nějakého oddělení, něco uniklo z nějakého výzkumu, anebo je to materiál nebo látka nebo výzkum v rámci vojenského výzkumu biologických aerobních zbraní, což byl hlavní vlastně program výzkumu biologických zbraní před rokem 89, jak tedy v Sovětském svazu, tak i ve Spojených státech. Co se s těma výzkumama stalo ve Spojených státech, nevíme, to je neznámé. Výzkum skončil v Sovětském svazu hned po rozpadu Sovětského svazu, tam na to nebyly peníze. Ale ve Spojených státech je to s otazníkem. Protože tady ty výzkumy má kvůli americkým zákonům oficiálně neexistují v civilním sektoru. Je to zakázané civilními zákony. Ovšem americká armáda má vlastní velení, má vlastní laboratoře, kde kam se civilisté nedostanou. Nedostanou se tam dokonce ani zástupci Mezinárodní organizace pro zákaz vlastně chemických nebo zakázaných chemických a biologických zbraní. To znamená, nikdo takový se tam nedostane a v těch vojenských laboratořích je možné úplně cokoliv. Protože tam je vojenské velení, tak se civilista nedostane. Takže my se můžeme pouze dohadovat, vlastně odkud vlastně pochází koronavirus, ale především znovu se ukazuje, že jelikož ten virus se dostává do míst, kam by se neměl dostat, na izolované ostrovy v Tichomoří, do severních teritorií Kanady, do izolovaných kmenů Inuitů a tak dále a tak dále. To znamená, že určitě se díváme na virus, který má aerobní charakteristiky, šíří se vzduchem a vzhledem k tomu, kde se všude nachází, je velké podezření, že se šíří buď neuvěřitelně sofistikovaným způsobem vzdušného proudění na celou planetu, což by vyžadovalo, aby ten virus dokázal hospodařit se svými látkami, to znamená ona vlastně proteinové vazby, které se nacházejí v tom viru, aby dokázaly některé pokročilé procesy, které jsou známy třeba u jiných virů, nebo i u některých vlastně pokročilých, jako jsou bakterie, kde dochází vlastně ke schopnostem dlouhodobé hibernace, to znamená, aby třeba ty viry dokázaly přežít třeba 6 měsíců v atmosféře. A to bylo všechno předmětem vlastně vojenských výzkumů biologických zbraní před rokem 89, to znamená, aby dokázali třeba přežít hluboké teploty pod bodem mrazu nějakou dobu v určitých výškách atmosféry, po dobu třeba 3 měsíců, 6 měsíců a tak dále. To znamená, ty procesy nebo ty projekty byly realizovány v rámci tajných výzkumů a tenhle koronavirus, zkrátka pokud má aerobní charakteristiku, tak by to vysvětlovalo, proč momentálně se nachází na celém světě. Úplně na celém světě, na místech, kam normálně by se neměl vůbec dostat. Je to možné vysvětlit jenom aerobní charakteristikou toho viru. A my se můžeme dohodovat, jestli to je tím, že se šíří vzdušními globálními proudy nad celou planetou, anebo jestli nad některými oblastmi v minulých měsících byl třeba ten virus nějak někde disperzován, rozprašován z letadel za nějakým účelem, s nějakým cílem, kdo to dělal a tak dále. Protože to jsou možnosti, jak se může ten virus do té atmosféry dostat, aniž by spoléhal na vzdušná proudění. To znamená, tohleto je s velkým otazníkem, s velkou otázkou, ale myslím si, že lidé, kteří se o to zajímají a kteří vlastně zjišťují, že vlastně už i vědecké studie, nálezy vlastně odborníků z Itálie říkají, že je velké podezření, že ten virus se opravdu šíří pomocí prachových částic ve znečištěných oblastech
severní Itálie na dlouhé 100-kilometrové vzdálenosti, tak to by potom znamenalo, že ten virus má opravdu velmi dobré parametry pro aerobní šíření. Tím by to bylo v podstatě vysvětlené. A to by byla samozřejmě tragédie nejenom pro nás, ale tragédie především pro různé politiky a pro Igora Matoviče, který by vlastně musel si hodně dobře rozmyslet, jestli chce někde zkoušet nějaké karantény, protože zřejmě by to nemuselo mít ten činný efekt po 2-3 týdnech, možná ani po 2-3 měsících, ale důsledky pro ekonomiku státu by byly naprosto katastrofální. Takže já bych to takto ukončil, dáme si přestávku nějaké 4-5 minut, no a pustíme se potom hned do telefonických dotazů. Naším hostem stále zůstává pan VK, šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz. Naším průvodcem je Petr Václav ze studia Midgard a společně s ním jsem tu i já, Vítek. Zdravím vás všichni ze studia, ze svobodného vysílače. Po písničce dostanete prostor vy, milí posluchači, k pokládání nejenom věnců, ale vašich dotazů. Hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. No, tak máme za sebou písničku a já si myslím, že pomalu je čas otevřít vaše telefonické možnosti se dorozumět. Takže telefon připomenu 774-139-044, jsem na Midgard. Já vím, že už tady někteří voláte, tak já musím nejdřív vyzkoušet, zdali máme Vítka a pana VK připraveni na odpovědi. Chlapi, jste tady? Ano, jsme tady na palubě, aspoň tady já, no, kapitán je tady. Na naše posluchače čekáme. Tak můžu vzít první hovor? Určitě. Tak jo. Dobrý večer, jste se dovolal, nebo dovolala, teď nevím, tak můžete rovnou položit otázku, protože jste rovnou ve vysílání. Dobrý večer, tady PP. Já se omlouvám, já nemám ani tak otázku, jako spíš připomínku. Mám pocit, že máme větší problém, než je koronavir. Máme nějakého žrouta paměti. Protože pokud si dobře pamatuju, tak koronavir se jmenuje SARS-CoV-19. A SARS měl přeci atributy takové, že vydržel neuvěřitelně dlouho v obálce na poště, než někam dorazil. Prášku. Ne? Takže polemizovat nad tím, jestli je aerobní nebo ne, je v celku zbytečný. Co myslíte? No, tak já myslím, že bylo vyjádřeno, tak díky za dotaz. A jednu, ještě pro pana VK jednu věc. Slyšel jsem, já to neslýchám moc často, protože nemám přístup na internet, ale mluvil o marhálu. Tak jenom jestli si je vědom toho, že když nahlíží do cizího marhálu, že se jeho časová osa začíná stáčet kolem toho, kdo ten marhál spořil. To by měl brát taky v potaz. Děkujeme. Jeho to zpětně ovlivňuje. Naschranou. Naschle. No, halo, slyšíme se, Vítku? Slyšíme se úplně perfektně, VK, můžeš odpovídat. Já jsem slyšel přerušovaně, ale doufám, že jsem slyšel v dvakrát nebo ve dvou fázích. To znamená SARS, obálky a marhál. Jo, je to doufám tak, jo, že jsem to říkal. Ano, je to tak, přesně tak. No, no. Co se týče obálek nějakých prášků, tak to byl Antrax. To jsem chtěl říct, ano, to byl Antrax. Americký kongresmen, SARS určitě nebyl šířen v podobě prášku a pokud ano, tak mě omluvte, já to jsem nezaregistroval, to opravdu je pro mě nová novinka, ale skutečně Antrax, bílý prášek, byl šířen v obálkách, vydržel velmi dlouho, byl šířen americkým senátorům, kongresmenům, dokonce i v Evropě se objevil, byl adresován několika členům Evropské komise, to zpátky, 10-12 let zpátky, takže to si pamatuju. SARS, ano, vychází, protože koronavirus je z rodiny SARS, to znamená, je to jedna z variací SARSu a jeho aerobní
vlastnosti jsou, myslím si, naprosto jakoby velmi důvěryhodné, dalo by se říct důvěryhodné, vydrží na různých površích až 30 dnů na vybraných a jeho přenosy skutečně můžou probíhat podle všech informací pomocí vlastně atmosférických částic, jako jsou například prachové částice, takže o tom asi myslím, není třeba jako nějak dvakrát polemizovat. Co se týče Mahrálu, já se nedívám do Mahrálu. To je asi nepochopení, nebo pán možná nějaký informační šum. Do Mahrálu se nekoukám. Projekce nebo projektor něco jiného. Jo? Mahrál je, to je, já popisuju vlastně v té nové knize, v té druhé knize, nechci vlastně tady zacházet do našem politickém pořadu teď v pátek, nebo tady v našich pátečních pořadech, nechci zacházet do těchto, řekněme, okultně směrovaných záležitostí, protože to je opravdu určeno jenom pro lidi, kteří se zajímají třeba, já nevím, tyto záležitosti a studují některé ty tlusté knihy a to je velice jakoby odvislé od našeho dnešního pořadu. Takže pánovi jenom řeknu, že ne, že do žádného Mahrálu se nedívám, to je nepochopení vlastně těch informací ohledně projekcí a projektů. Takže takhle bych to uzavřel a dám prostor dalšímu volajícím, pokud mám řady. Ano, máme. Tak položte svůj dotaz, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady posluchač Román, zdravím vás, chlapí. Chtěl jsem se pana VK zeptat, jestli by mohlo něco říct k tomu rozhodnutí toho Evropského soudu. To tady začne nový protektorát. Všechno budu poslouchat. Děkuju, naschle. Děkuju za dotaz. Ano, já jsem také zaregistroval, že Evropský soud rozhodl, že vlastně Česká republika porušila evropské právo tím, že v roce 2015 odmítla si přerozdělit nějaké ty migranty. To je v podstatě jakoby ex post. Jo? To znamená, něco se stalo v roce 2015, o 5 let později Evropský soud rozhodl. A teď, co z toho bude? No, dámy a pánové, z toho samotného faktu toho, že Česko nepřijalo nebo nepřerozdělilo si ty nasunuté migranty v roce 2015, tak z toho nic nebude. Jo, z toho ne, ale bude ten rozsudek použitý jako big stick, to znamená velký klacek na českou vládu ve věci nesení onoho kamene 1,7 bilionu eur těžkého. Přesně k tomu bude ten rozsudek použit. Na to si můžete přímo vsadit. To vám garantuju. Kdokoliv bude chtít český politiku si sáhnout na ten balík, bude muset říct, musíme vyvést z toho rozsudku nějaké závěry. Rovná se, to znamená zamyslet se nad přijímáním a redistribucí migrantů. To je právě ten mechanismus. To znamená v jedné ruce cukr, v druhé ruce velký klacek. A teď, ovčánku, ty si vybereš, co si vybereš. Takhle to funguje. To znamená, to jsou ty procesy, jsou to takzvané nižší procesy řízení, to znamená, které takzvaně jsou na té úrovni onoho amébového řízení. Rozsvíceno, zasnuto. Jo? A na to samozřejmě voliči nejjednodušším způsobem američtí voliči, že jo, améby, to znamená vypnuto, zapnuto, levá, pravá, republikáni, demokrati, na to fungují. Jo, to znamená ta jednoduchost, to jsou ty nižší procesy řízení. Takže oni řeknou, buď teda si sáhnete na ten palík a my vám pomůžeme ty vaše problémy, vy si takzvaně si nasosáte ty peníze z toho balíku, no ale na straně druhé budete si muset přerozdělit nějaké ty migráčky. No a nebo si na něj nesáhnete na ten balík a my uplatníme ten rozsudek takovým způsobem, aby vás to hodně mrzelo. To znamená, vy si nesáhnete ani na ten balík 1,7 bilionu, a nesáhnete si ani na normální evropské dotace. Řekne třeba Berlín, řekne Brusel, řekne Evropská komise. Nepřijmete aspoň symbolicky 200, 300, 400 migrantů?
nedostanete ani to, na co máte nárok. No a zkrátka, v téhle krizové době oni použijí všechny nátlakové mechanismy a jestli si myslíte, že politici budou s děravým rozpočtem a s prázdnou kapsou nějak dlouho vzdorovat Evropské unii, no to si děláte příliš jako velké iluze, protože systém funguje jenom tak dlouho, dokud je z čeho čerpat. V okamžiku, kdy je prázdná pokladna, v okamžiku, kdy je krize, kdy klesá HDP, kdy vzrůstá nezaměstnanost, vláda přestává mít manévrovací prostor. Bude si muset půjčit obrovské peníze. No a v dnešní době si nikdo nepůjčuje takzvaně zadarmo. A nemluvíme vůbec o úrocích, to o tom se mluví až v poslední fázi. To, že si někdo nepůjčuje zadarmo, znamená, že někomu musí něco slíbit. A dovedete si představit, co to asi tak bude, když tady na stole se řekne, je tady nějaký rozsudek a vy teď chcete něco od Evropské unie, vy se chcete podílet na Marshallově plánu, vy byste rádi chtěli nějaké peníze na sanaci vašich živnostníků, 500 000 nebo 1 000 000 lidí, vy byste chtěli na sanaci, já nevím, ztrát třeba automobilky Škoda Mladá Boleslav, aby nemuseli propouštět 8 000 zaměstnanců. Vy byste chtěli, já nevím, pro jiné velké závody nějakou kompenzaci, aby to takzvaně bylo pokryté. No vy jako vláda, česká vláda, to nepokryjete. A když to nepokryjete, tak způsobíte různé zaměstnanosti, nespokojenost, no a ti voliči příští rok, když se blíží v České republice, nedej bože, už na podzim volby, zase další parlamentní, tak by to mohlo pro některé strany dopadnout opravdu, ale opravdu velmi špatně České republice. Protože voliči budou říkat jenom jednu věc. Kdo v té krizi, která nás potkala, anebo v té době třeba ještě bude trvat, to nikdo neví. Kdo nás v té krizi podržel, kdo nám rozdal peníze, kdo nás zachrání. A bude se říkat, a byl to Babiš, nebo to byl Červený svetřík, a nebo to byli kluci z ODSky, kteří chtěli rozdávat. To znamená, kdo se za nás postavil. Takže já vám řeknu jednu věc. Co tady reálně hrozí v této fázi. Babiše nedokázali dostat dolů žádné skandály. Ani Čapí hnízdo, ani spolupráce, nespolupráce s STB, žádné tohleto nějaké výlety na Krym nebo tohleto jeho syn a tak dále, co oni zneužívali novináři proti jeho synovi a tak dále, všechno zmanipulované, ale i když to bylo zmanipulované, tak mělo za úkol mu to uškodit Babišovi. Jo, to bylo jasné, ale nic z toho mu neuškodilo, ale já vám říkám jednu věc. Jestli něco mu může uškodit, tak je to tahle koronakrize, to mu můžete říkat. Protože to je jiná situace. V téhle krizi jde o to, který z krizových manažérů se nejlépe zachová vůči občanům. Kdo jim, můžete si to převést do toho módu operandy, typu, kdo rozdá nejvíce peněz, kdo nejvíce nasype, kdo nejvíce pomůže. Takže výsledky voleb bych si teď vůbec netroufnul odhadovat nebo v rámci této krize, protože to úplně mění politickou scénu. Například v lednu bylo naprosto jasné, že Donald Trump bude znovu zvolen americkým prezidentem letos v listopadu. O tom nebylo pochyb. Naprosto nebylo pochyb. Teď v téhle chvíli, dámy a pánové, si na to vůbec netroufám jako si vsadit v této chvíli. To, co se odehrává ve Spojených státech, může dopadnout tak, že bude zvolen úplně někdo, koho vůbec teď ještě ani nikdo nezná. Někdo úplně nový, někdo jiný. Jedině, že by Trump tuhle situaci dokázal bravurně zvládnout, ale s tím, jak to vypadá ve Spojených státech, je možné, že koronavirová krize, která přichází v obrovskou, mohutnou krizi nezaměstnanosti ve Spojených státech, možná jste zaregistrovali to děsivé, šílené číslo. Za poslední týden v Americe zažádalo o podporu v nezaměstnanosti 10
milionů Američanů. Je to největší číslo od roku 1963. Od roku 1963 největší číslo nezaměstnanosti historicky a stále roste. To znamená, Trump má obrovskou ekonomickou krizi, mohutnou, těsivou krizi, která, pokud rychle neskončí, tak se přenese do volebního období v listopadu. Říjen, listopad. A v téhle chvíli to je něco neuvěřitelného. Teď se nedá vůbec určit, kdo z toho bude v Spojených státech politicky profitovat. Protože teď to může dopadnout způsobem, že se ukáže, že ani republikáni, ani demokrati to se v tom takzvaně nebudou orientovat, ale protože veškeré procesy řízení drží republikáni v rámci toho, že mají prezidenta, tak veškeré negativní informace a zprávy půjdou proti Trumpovi. To znamená, že koronavirus v téhle chvíli se stává obrovským spojencem demokratické strany. Obrovským spojencem. Jakoby nečekaným spojencem demokratů. Což je zase na straně druhé trošku zvláštní, děsivé. Oni nemohli vyhrát volby, to je další myšlenka, jo? Oni nemohli vyhrát volby s Bidenem. Věděli to. Ale díky koronaviru se může stát, že se jejich šance úplně převrátí. Protože kdokoliv bude v očích Američanů v dobách hluboké krize, která může v té době panovat ve Spojených státech, může nabít dojmu, že všechno je lepší než Trump. To znamená, že i ty signály, které přicházejí ze Spojených států, že demokrati toho okamžitě využívají, kritizují rozhodnutí vlády a Američani prostě utíkají na pracovní úřady a 10 milionů lidí je bez práce. To je co neuvěřitelné. Takže dám prostor všemu volajícímu, pokud máme teda někoho na telefon. Tak jste se dočkal, zdravíme na Slovensku a položte otázku. No zdravím, Jozef zo Slovenska. Tak já se prvý, hlavně vás zdravím do Čech, aj štúdiu, aj pána vedúceho kolotoča. Samozrejme, ja mám viacero otázok, niektoré nebudú súvisieť, ale samozrejme podám ich rýchlo, jasne až stručne dám ich do troch otázok. Prvá otázka. Aký má pán nesúvisiaca ku korone konečne niečo, nejaká nová, nejaká iná téma alebo nejaká nová otázka? Prvá otázka znie, moja otázka, aký má názor na internete, to už bolo 6 rokov, tá konšpirácia hudobného priemyslu, tam ako sú tie hviezdy Michael Jackson a možno, že ste to už niekedy vo vysielaní na toto odpovedali pán VK, jak zabili Jacksona, jak obvinili DMX, a je to tam možno, že ja si myslím, že asi viete, o čo sa jedná. Na toto som sa chcel spýtať, aký máte názor. Druhá otázka. Teraz bolo v DVTV, ja neviem, mesiac dozadu, nechcem sa hádať, nepamätám si to presne, jedna ženská, ktorá bola obeťou pedofilnej siete a cez rôzne tie bázy školenia alebo tie povedzme v Pesách aj vo Švajčiarsku bolo nejaké, alebo v Rakúsku bolo nejaký seminár o týchto obeťach a ona proste v DVTV povedala, že obvinila, ona bola obeťou toho belgického Marka Dudruxa a ona obvinila týchto belgických politikov, že či si toto, že či vie, o čo sa jedná a že či to už nie je samo o sebe škandálne a že ona sama o sebe obvinila tú elitu, lebo v tom... No, skúste třetí dotaz, opravde to dlhé, skúste třetí dotaz. A ten... To je toto, že či to pán VK zachytil tieto pedofilné siete na DVTV, lebo tá ženská tam vystupovala. A tretí dotaz je, že či na tejto, povedzme to jednoducho, ja sa moc rýchlo niekedy zakoktávam, že či existuje na tomto svete nejaký odpor voči tomuto, čo sa práve teraz deje, z jedného hľadiska a z druhého hľadiska, že či vlastne aj tieto štátne elity v Európe alebo v Amerike sú neni sami o sebe obeťou, pretože majú biznisy a či sa tohto vlastne neboja, že čo si aký bič na seba uplietli, že sa prepadnú a stvrknú sa.
Já len toľko to, veľmi pekne vám ďakujem a pekný večer. No, já děkuju za ty tři dotazy. Ten první dotaz o těch zpěvácích, bohužel to mi nic neříká, to je pro mě novinka. Samozřejmě všichni zpěváci, významní zpěváci, že jsou nebo většinou bývají koňmi globalistů, znamená prosazování globalizace. A začalo, ať už to byli Beatles, nebo to byl asi nejznámější asi zpěvák, nebo zpěvák židovského původu Aaron Elvis Presley, to by bylo na dlouhou diskuzi, na to nemáme opravdu čas, já se omlouvám. Druhý dotaz se týkal, no, jsem zapomněl, Vítku. Na DVTV, takže na obytí se... Ano, já se omlouvám, ale prostě já nesleduji vysílání DVTV, na to nemám čas, jo. Co se týče onoho skandálu v Belgii, Peter Dutro, myslím, že se jmenoval, tak ano, to jsem sledoval v tom, jako byly zapleteny vysocí politici a to není přece žádná novinka. Taková kauza Pizzagate, ve které byly zapleteni vysocí představitelé amerických politiků, amerického kongresu, takzvaní neokoni a nejenom neokoni, ale i Deep State. To znamená, to jako není nic překvapivého, ale já se obávám, že to jsou velice komplexní otázky, na které nemáme čas jako odpovídat, protože máme zase na telefonu další volající. A ta třetí otázka byla, Vítku? To už si tak nespomínám. Já jsem se to chtěl zapsat, ale přiznám se, tu otázku jsem nepochopil, zda české, evropské, americké elity jsou jaksi oběti toho současného stavu. Ano, jestli jako jsou obětmi. Tohle to, co probíhá, já jsem o tom psal, tohle to, co probíhá okolo koronaviru, je proces nasunování nového světového řádu, což je globalizační proces domu Sio. Protože globalizace je celosvětovým sionistickým procesem. Všechny tyto procesy řídí takzvaný globální sionismus. To je ten hlavní, řekněme, poznatek toho, aby lidé vlastně pochopili, proč všechny banky jsou vlastněny sionistickými strukturami, proč všechna média mainstreamová mají sionistické struktury. Bankovní, řekněme, organizace, ať už jsou to třeba, já vím, i pojišťovny, ať jsou to mediální domy, televize, rádia, mainstreamová, noviny, všechno v rukách v podstatě nadnárodních elit, tiskové agentury, světové agentury, Reuters, AFP, AP, v rukách takzvaného globálního sionismu, znamená, jsou židovské původem, židovské rodiny, všechno, které vlastní tyto outlety. Takže ten proces je ono, řekněme, to, co probíhá teď v rámci onoho koronaviru, to znamená omezování občanských svobod, omezování shromažďování, pravděpodobně v blízké době očkování, které možná pro státní zaměstnance bude povinné, pro učitelky povinné, nenecháš se očkovat, máš něco proti očkování, ztratíš práci, přijdeš o práci. Máš dítě, nechceš ho nechat očkovat, nebude smět chodit do školky ani do školy. A protože je školní povinnost, školní docházka, tak my ti dítě sebereme. Protože dítě musí chodit do školy, ale nemůže tam chodit neočkované. Co to znamená? No to je klasická hlava 22. Pokud víte tedy, čeho se to týká. Hlava 22, to je neřešitelná situace. To znamená, že ty máš sice právo nenechat dítě očkovat, ale aby dítě mohlo jít do školy, což je zákonnou povinností, ty ho tam poslat nemůžeš, protože dítě není očkované. A když ho tam nepošleš, protože není očkované, tak ti dítě vezmou, protože ty máš povinnost ho tam poslat. Ale protože ho neočkuješ, tak ho tam poslat nemůžeš. To znamená, to je klasická hlava 22. Takhle oni to chtějí udělat. To je proces globálního nasunování NVO, nového světového řádu, to znamená systému, který politicky bude
ukotvený o neofeudalismus, novodobé nevolnictví člověka v prostoru i v čase. Nebudete se moci pohybovat, budete mít omezený pohyb, budete sledováni pomocí čipu, pomocí mobilních telefonů. Víte, že zákony jsou právě schvalovány v parlamentech, dokonce i u vás na Slovensku, kde schválili sledování občanů slovenských pomocí těch souřadnic. To znamená, už to reálně je to prosazováno v této době. To znamená, ten, kdo řídí tento proces, je samozřejmě Dům Sion, je hlavní architekt tohoto procesu. Ale každý, kdo čte články na Aeronetu, poslouchá mé pořady, tak už to dávno ví, takže to jenom pouze opakuje. Dáme prostor dalšímu volající. Tak prosím, položte otázku, jste ve vysílání. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Mám dva dotazy. Pro pana VK, je pravda, to jsem včera slyšel na alternativním zdroji, že jsme včera rozhodnutím Evropského soudu přišli s konečnou platností o možnost suverénně rozhodnout o nových právě nastolených kvotách pro uprchlíky a že jsme odteď nuceni přijmout rozhodnutí EU, že jsme jim prostě podřazení. První otázka. A druhá otázka, připouští pan VK možnost, že pandemie koronaviru byla částečně uměle vyživována mainstreamovými médii, agenturami, jak zmiňoval před chvilkou Reuters, a potažme tím pádem všemi sdělovacími prostředky, který z nich vychází. Takže ty nové kvóty uprchlické, kde my vlastně musíme přijmout, a ta druhá možnost, že pandemie koronaviru byla částečně uměle vyživována těmi mainstreamovými médii. Děkuji moc krát, budu poslouchat. No já děkuji za dotaz. No, tohleto je, já myslím, jsme o tom hovořili. Mainstreamová média samozřejmě toho zneužívají a jsou jenom součástí celého toho koronavirového konceptu a orchestru. No to znamená vytvořit určité prostředí, ve kterém lidé se budou bát, to znamená budou takzvaně kopírovat rozhodnutí vlády, no a lidé budou nosit roušky, nebudou se moci shromažďovat, to znamená média mají žně, to znamená neustále jedou velká pásma, kolik lidí zemřelo, kolik je nových nakažených. To je velice vděčné téma pro všechna média, protože neustále se něco děje, jsou nové šokující zprávy, nové šokující události, takže jim to vyhovuje a média se na tom přiživují. No, určitě jednoznačně, to mě ani nepřekvapuje. No a co se týče toho rozhodnutí Evropského soudu, já jsem o tom hovořil, to není tak, že teď musí někdo něco přijímat, že někdo něco musí, jo, to není tak, že někdo něco musí a že od teďka budou o migraci do ČR rozhodovat někde v Bruselu, to ne, to tak není. To je trochu jako dezinformace. Ten rozsudek říká, že česká vláda svým rozhodnutím porušila své závazky k Evropské unii. Ten rozsudek nemluví nic o tom, že od teďka bude Evropská unie rozhodovat o tom, kolik se bude nasunovat do České republiky. To ne. Ale právě v souladu s novým Marshallovým plánem, který je na stole v EU na revitalizaci a na oživení ekonomiky po koronaviru, to znamená 1,7 bilionu eur, to bude použito jako nátlakový nástroj na českou vládu, aby si dobře rozmyslela, jestli bude si brát po naučení z toho rozsudku Evropského soudu, anebo jestli chce riskovat, že žádné peníze nedostane a dokonce začne mít problémy i s přerozdělováním jinak nárokových rozpočtových titulů z evropských fondů. To znamená, stane se to nátlakovým nástrojem na takzvané přivedení české vlády k rozumu, aby si raději rozmyslela, jestli chce pokračovat ve své politice nepřijímání těch přerozdělovaných, redistribuovatelných migrantů, které připlaví, respektive přivezou lodě evropských neziskovek do znovu otevřených italských přístavů, do těch přístavů, které Matteo Salvini před nedávnem nebo před delší dobou uzavřel. Potom byl odvolán z vlády, a přístavy byly znovu otevřeny. Pan Giuseppe Conte jako předseda vlády za hnutí
já nevím, kolika hvězd, 5 hvězd, nebo kolik to bylo. Takže Itálie zkrátka sklízí svoje plody, mají tam teď obrovskou koronavirovou krizi, mají tam ale i migranty, spoustu migrantů. No a dámy a pánové, taková zajímavost. Ona, co je zajímavost, já myslím si, poměrně zásadní, jenom velice rychle doplním. Zatím jsem nikde neslyšel, a když tak mě jako omluvte, jo? Možná, že se mýlím, je to třeba moje spekulace. Já jsem si nevšiml, že by byl někde nějaký článek o tom, kolik nebohých migrantů je nakaženo koronavirem. Mně to připadá, že ani jeden z těch migrantů není nakažen. A teď, co to znamená? Dvě možnosti. Buď jsou tak dokonale izolováni někde, že se to tam nedostane, což asi tupý člověk by tomu věřil. A nebo druhá možnost, ta čísla nakažených migrantů jsou zamlčována, to znamená, nikdo nikdy neinformuje, aby nevyvolával paniku, to je druhá možnost. A třetí možnost, ještě děsivější, že ti migranti jsou proti tomu koronaviru naprosto imunní. Ti migranti z té Afriky, z té rovníkové Afriky, třeba, já nevím, od někud z té Asie, a hlavně z té Afriky jsou prostě imunní. Když ne všichni, tak většina. Tak a která z těch možností to je? To by mě třeba zajímalo. Takže pokud někde najdete nějaký článek, který bude pojednávat o tom, kolik nebohých uprchlických migrantů je zemřelo v Itálii, kolik jich je tam nakažených v těch táborech, kolik jich je. Já se přiznávám, nic takového jsem nikdy nezaregistroval. To ve mně vyvolává velké obavy. Buď obrovského utajování, kolik jich je nakažených, anebo ještě horší řešení nebo situace, že vůbec ten virus na ně nefunguje, neúčinkuje. No a to by potom se opravdu rozsvítilo červené varovné světlo, že právě jsme asi svědky nějaké velice sofistikované biologické aerobní zbraně, která je zamířena jenom na nějaké určité, řekněme, etnické druhy, ať už jsou to Číňani, nebo jsou to Evropani, ale to by bylo velice vážné. Takže pokud máte nějaký odkaz, tak třeba mi pošlete, podívejte se na to. Ale já pořád jenom slyším, čtu, že tolik a tolik Italů, staré Italky, staří Italové zemřeli, tolik a tolik. A z těch mladých 20-letých, ono to skoro jako logické, že? 18-letí, 16-letí, 20-letí agilní mladíci z Nigeru, z Mozambiku, z Tanzánie, kteří jsou chtiví po bílých ženách v Evropě. Tak zřejmě asi oni jsou imunní, že? Se jim to nevadí. Takzvaně umírají jenom Evropané, ti staří, nemohoucí, kteří pobírají důchod tím, že umřou, tak to ulehčí státnímu rozpočtu a tak dále. To jsou strašné jako myšlenkové přesahy, na to nemáme čas, ale je to věc, která je k zamyšlení. Dáme prostor teda dalšímu volající, pokud máme někoho. Já bych jenom doplnil. Ano, Petře, tak povídej. Já jsem jenom chtěl říct VK k tomu doplnění, že já jsem zkoumal čísla v úmrtnosti a ku podivu úmrtnost celková na světě klesla s koronavirem. No. Takže to je ještě další možnost, že to je celá věc je fabulací. No, to je jako uvidíme tady, jak to všechno bude prostě působit. Jako tam nejde ani o tu úmrtnost, tam jde o tu obrovskou hysterii, která je okolo toho vlastně budována. Ale jednoznačně se ukazuje, že ti lidé, kteří jako onemocní, tak ten průběh je opravdu brutální. A hlavně, co jsem četl, to je zase další informace, která je opravdu jako děsivá, že u velkého procenta jako mužů, kteří projdou tou nemocí, tak vzniká neplodnost. Jo, neplodnost. Jako vedlejší efekt prodělání té nemoci. No, u žen ne, jako jo, u žen ne, ale u mužů. To má zase další přesah, jo. Zase to jako jde do souvislosti s těmi informacemi čínských vědců, kteří vlastně před těmi 2 měsíci, měli jsme o tom článek na Aeronetu, zjistili, že ten virus se vlastně nejlépe množí v plicích asijských mužů v té době.
jestli to byl tehdy ten první kmen, ten kmen typu S, to znamená první větev toho koronaviru nebo první mutace, potom vznikla druhá mutace, virus L, ten už napadá i Evropany. Jo, to znamená, ten už jako nemá tu afinitu pouze na Asiaty, to znamená zmutoval, tak to jako ukazuje na to, co ještě kromě toho jiného může mít ten virus za účel. Vytvořit neplodnost někde, u někoho, nějakých národů. No a chápete, když to nenapadá africké muže, mladé muže, no tak ti jsou v pohodě, ne? Ti budou jako náhradníci připraveni v Evropě na přerozdělení těm evropským manželkám, kdo vám a tak podobně, a neplodným mužům a tak dále, ne? No, takže to už zase zacházíme někam jinam. Jsou to samozřejmě souvislosti, které mají velké přesahy, ale pustíme do vysílání dalšího volajícího, pokud máme. Máme, ale víte, něco chtěl. Dáme prostě. Ještě vydržte. Tak teď jste slyšet ve vysílání, tak položte otázku. Dobrý večer. Mirek Morava. Chtěl bych teda doplnit toho pana Veka, že mám švagrovu v Itálii a tam právě těch migrantů moc není. A co jsem tady poslouchal od pana Veka, takže při na severu Itálie je toho nejvíc, toho koronaviru. Jo? Všichni ty migranti se scházejí, nebo jsou daní na jihu Itálie. To je další věc. Zjetl jsem někde, že Turci mají problémy právě s tím koronavirem taky i s tím migranti. Nevím, já jsem to nepočítal s tím, že něco takového nastane tady do otázka. A další věc by doplnil. Má vůbec smysl zůstávat v Evropské unii? Italové, ty půjdu pryč. Po tady co jim ta Evropská unie odmítla pomoc. Jedinou pomoc jim dalo Rusko, Kuba, myslím, má ještě jeden stát. To nenaviděné Rusko, které pomáhá každému. A dokonce i Amerike je slavné. A teda bych to doplnil. Má vůbec smysl zůstávat v té Evropské unii, když nedostaneme žádné peníze, žádné dotace, jo? Takže my budeme jenom platiči, nic jiného, a ty peníze by se nám hodily. A další věc, proč máme takové pitomé vlády za prodejné? Proč teda, když pan Veka tady říkal, že se to šíří prachem? Tady na Moravě je nejvíce hutných podniků. Jo? Tady ta prašnost je opravdu fakt velká. Proč máme pitomou vládu, nebo tady ty starostové a další zodpovědní politické činitele nenechají tady dezinfikovat to město, ty města. Jo, to by mě na doplnil. A ještě jednu otázku by měl. Vy, pan VK, proč chtěl Trump kupovat Grónsko? A že Trump je příbuzný, že to je s Clintonovou, kde jsou bratané zase sestřenice? A to by bylo asi všechno. Ne? Chcem nechat taky prostor dalším. Děkuji za tím, nashle. Zdravíme na Moravu. No, já děkuji za dotaz. Je to moc otázek. Já nestihnu odpovědět na všechny, protože to je opravdu toho moc. Bylo by to na velké dlouhé povídání. Co se týče té Itálie, tak ano, samozřejmě na tom jihu je těch, to jsou ty uprchlické tábory na ostrově na Lampeduze. Takže ano, ale problém je v tom, že tam jsou normálně spoje, tam jezdí pracovníci z Itálie, to znamená, to je doslova magnet na jakýkoliv virus, jakýkoliv typ toho viru. Ten prostor není izolovaný samozřejmě. To znamená, že i ten jih té Itálie, a nejenom vlastně Sicílie a Lampedusa, ale vlastně i ten jih té Itálie, tak je tam prostoupený těmi migranty a to se jako nedá jako v Itálii nějak jako zastavit. Největší nákaz je samozřejmě na severu. Prostor Lombardie, Benátsko a tak dále, tak dále. To znamená, tam je toho nejvíc, to samozřejmě to víme a o tom vlastně jako povídáme celou dobu. A co se týče Turecka, tak ano, Turecko, myslím si, oznámilo, že tam má nějaké problémy s nějakými migranty, ale jsem nikde nečetl nějaký konkrétní článek, protože víte, o co jde. A to vám garantuji. Jakmile by někde byly nějaké skupiny nakažených migrantů, okamžitě by se spustil RIK, ale takovej RIK neziskových organizací. Člověk, ne v tom, ale v
plísni, ale v tísni, hned by začal prostě řev, že migranti nepozí, tam trpí, jsou tam v těch migračních táborech a mají tam virus, zabíjí je tam, a ono nic. Chápete? Proto se ptám, jestli to je podivné. Protože to by byl rik. Když vždycky se stalo něco nějakému migrantovi, že někde něco neměli, tam neměli, tam netekla voda, hned byl rik, jak tam trpí, hned si to všechny DVTV hned dělali reportáže, jak to tam prostě musí se udělat, jak musí vláda pomoct a tak dále, poslat nějaký lehátka, nějaký ručníky a tohleto a pomoc nasunou sirotky a přerozdělit a zesíry a tak dále. To znamená, to všechno v té době bylo jakoby takto hystericky prostě posunované médii a ono v téhleté chvíli prostě nic, nikde, nikdo nic neví o těch migrantech. Takže mi to připadá, že vůbec nemají problém s nějakými věry. No, takže to je jedna otázka, nebo odpověď na tu druhou respektive. No a ta třetí otázka, že ti politici, že proč jsou takový, no, já bych teď mohl říct tady tu takovou tu věc, že každá země má takovou vládu, jakou si zaslouží, to znamená voliči si navolili a to mají. To znamená, co si voliči navaří, to mají. Jo, to znamená, je to obraz té společnosti. Tak by se to jako dalo říct, proč je taková vláda. No vláda je taková, jakou si občané navolí. S tím my nic neuděláme. My to můžeme třeba zhodnotit. To znamená, že řekne se třeba ano, navolili třeba nezodpovědně občané, nebo navolili hloupě, nebo naivně, nebo skočili na nějaké sliby a tak dále. Ale to je hodnocení prostě voličského elektorátu a to s tím nic jako nevyřešíme. Proč jsou takový voliči? No voliči jsou takový, jací jsou. To znamená, mají své priority, voliči jdou po volbám a volí toho, kdo jim nabídne prostě nejvíc. Jo, nejvíc jim nabídne něco jim tady slíbí a potom ta vláda má od nich takzvaně mandát. S tím mi nic neudělá. Aby se změnily procesy řízení, tak se musí k moci dostat nově vychovaní kádři. To znamená z pronárodní pokotvení. A to je běh na dlouhou tráť, protože takový kádr se vychovává od rodiny, to znamená z rodiny, potom v rámci nějakého vzdělávání ve škole, potom na nějaké to v druhém stupni, potom na střední škole, někde na té vysoké škole, to znamená vzdělává se, studuje. A když dostuduje, tak jde do praxe, do nějakého oboru, tam stráví 10-15 let, aby nahrál, nebo ne nahrál, ale aby nahnal zkušenosti z praxe. A teprve po těch 15 letech, někdy ve svých 40 zhruba, a takhle podobně po 40 se z něho stává kádr. To znamená, který má teoretické i praktické zkušenosti. Tak v té chvíli se z něj stává kádr. To znamená, to je horizont práce příštích 40 let. To je běh na dlouhou tať. No a podívejte se, globalisté už finišují. Globalisté udělali perestrojku systémovou v roce 89. Už uběhlo 31 let. Za 9 let bude hotovo. 40-letý cyklus bude hotový. Bude vychováno, bude vyřízeno, bude domanažováno na dlouhodobém procesu první priority 40 let. Proto znovu to, co teď budeme zažívat, bude horší a horší. Já pouze jenom předesívám to, co třeba očeká. Horší a horší. Dobře už bylo. A proto znovu zase jako že někdo prostě hledá nějaká krátká řešení. Jak chcete proti dlouhodobým globálním procesům přicházet z procesy řízení, které jsou krátkodobé? To je jako kdybyste se snažili prostě vidličkou udělat díru do hradního opevnění. To je prostě neúčinné. To můžete zapomenout. To znamená, ten dlouhodobý proces je o tom, že musíte postavit žebřík. Tomu žebříku postavíte, musíte ale mít jako nějaký dřevo, že jo. No a to dřevo okolo není, to je vykácený, že jo. Na ochranu hradu globálního bylo všechno dřevo okolo vykácené. Takže je potřeba zasadit stromky, aby vyrostly a ty stromky rostou 40 let zhruba. 40 let se musí čekat, potom se ty stromy porazí, vyrobí se žebříky, které se opřou o ty hradby a teprve potom se může ten globální hrad zdolat. Může se provést to jenom přirovnání odvozený od strategických
systému obrany ze středověku, kdy se vlastně takhle jako chránili hrady, že se v okruhu 50 kilometrů vypálilo a vykácelo všechno dřevo. Do dneška je to třeba vidět třeba v jižní Francii, kde máte dlouhé, dlouhé lány, kde není jediný strom a i v jiných oblastech, nebo jsou jenom keře, nebo jsou to novodobě vysazené keře, jo? To znamená, nebo stromky, které byly třeba po druhé světové válce vystavěny okolo silnic ve Francii, ale jinak jsou to prostory, kde vlastně pravidelně všechno bylo káceno, aby ty hrady, které tam jsou, tak aby dobyvatelé neměli dřevo na takzvané dobývání toho hradu, aby se nemohli dostat dovnitř. Globalisté používají tyto vlastně příměry, jakoby systémově přesahující vlastně příměry obran na dlouhodobých procesech řízení. To znamená, proti těmto obrovským opevněným hradům, obrazně řečeno postavených na dlouhodobých procesech řízení, nelze používat krátkodobé procesy řízení v podobě nějakých vidliček, ale potřebujete opět nástroje dlouhodobého řízení. To znamená proti řízení na dlouhodobých prioritách, vychování nových kádrů, což trvá až těch 40 let. Takže takhle bych to jenom zkrátil. Dáme ještě možná jednomu volajícímu prostor, jestli máme. Tak položte jednu rychlou, krátkou otázku, prosím. Dobrý večer, zdravím vás tam ve studiu, jak Petra, tak Vítka, i pana VK. Měl jsem si otázky, dobře, tam dvě. První je stručná. Když ten vzduch, když koronavirus se vlastně šíří tím vzduchem a dosáhne jako vzdálenosti kamkoliv, tak je zákonitý, aby se dostal i do domu Rothschild, nebo k Rockefellerovi, Goldmanovi a tady těm všem ti satanistický svoloči. I ten koronavirus musí přece i je jako by napadat. To je jedna a ta druhá je, proč armáda České republiky odmítla vlastně pomoc těm seniorům v tom domově důchodců, když to jsou nejlepší chemici a báli se tady těch seniorů, kteří potřebují právě největší pomoc, i to jsou děti našich hrdinů, kteří bojovali ve druhé světové válce. A já si právě myslím, že na ty druhé straně ty děti těch fašistů, že jich tátové prohráli a že oni tahají v podstatě na ty provázky a mstějí se těm dětem vlastně těch hrdinů, kteří vyhráli celou světovou válku. Jak to není možné, jak to nechápu. To je zatím vše, děkuji. Večer, děkuji poslouchat. Já děkuji za dotaz. A co se týče těch přenosů těch virů, tak těhleti lidé vůbec nevychází ven. Jo, to znamená, mluvíme o Rothschildech, Goldmanech. Ti vůbec nevychází ven, ti jsou schovaní, nevychází na světlo vůbec. To třeba vidíte, když někdy občas uniknou na veřejnost třeba starýho Rothschilda fotky, tak on má kůži úplně bílou, tak kvůli tomu, že oni nechodí na vzduch, oni jsou vlastně uvnitř těch paláců, někdy v podzemí, dýchají jenom filtrovaný vzduch a neobjevují se na veřejnosti. To nejsou normální lidé, jak byste si představili normální lidé. To jim se to nedostane. A kdyby se to k ním dostalo, zřejmě by jim byly poskytnuty některé vakcíny, které jsou určeny jenom pro ně, to znamená jenom pro ně, čistě pro ně. Pokud by se ověřilo a prověřilo, že opravdu se jedná o, řekněme, organismus, který pochází z nějakého labu, z nějakého výzkumu, tak určitě existuje již protilátka, nějaká vakcína. No, to by bylo odpověď na tu první otázku. A co se týče otázka, Vítku. No. Bylo s tím dobovým důchodců, proč armáda Česká armáda? Proč z jakého důvodu nepomohla? No, to je asi ze stejného důvodu, jako se staví prostě, nebo plánují stavět různé pomníky Vlasovců a odstavují se sochy osvoboditelů. To znamená, vyrůstá nová generace, která se nezakecá. A ta generace, která je, tak ta má strach pomoci vlastním předkům. No, bojí se. A teď budeme je kritizovat za to. Ti vojáci vědí moc dobře, co by to mohlo udělat, to znamená, že oni mají taky své informace, si nemyslet. Američané utíkali z Evropy před koronavirem, vykašlali se na cvičení Defender 2020, takže když to ví američtí vojáci, tak by to ví určitě i čeští, co je to za ksikl, ten koronavirus. A oni nemají žádné ochranné prostředky. Oni ví, že oni by k těm důchodcům museli jít, víte v čem, víte, jak by museli k ním jít, k těm důchodcům, aby měli 100% jistotu, že se nenakrou. No, museli by v nich jít
biohazard kombinézách, které nemají vojáci. Protože, jak jistě víte, respirátor třídy FFP3 i s maskou filtruje jenom 97% těch virů, 3% pro ně. A to stačí k tomu, aby oni se nakazili. To znamená, je třeba si uvědomit, že do nějakých vlastně 600 nanometrů, 0,6 mikrometru, ty FFP3 filtry, nebo ty respirátory, že zachycují v podstatě všechny prachové částice a mikročástice a všechny viry. Ty, které jsou menší, tím mohou, nebo ty mohou tím filtrem projít. To znamená, že když ten koronavirus má velikost 100 až 150 v průměru, jo? 100 až 150 nanometrů, tak ten virus projde zkrátka z nějaké části, ne všechny ty viry, ale některé ty viry koronaviru zkrátka projdou i tím FFP3 filtrem. Proto se podívejte, že v té Číně ti pracovníci v těch nemocnicích, na rozdíl od zaměstnanců v českých nemocnicích, zdůrazňuji, tam je to vypadá jinak. Ale v těch čínských se podívejte, jak tam chodí ti lékaři a doktoři oblečení. V biohazard kombinézách. Od hlavy až k patě, v gumových a s dýchacím přístrojem. To znamená nejvyšší stupeň ochrany, aby se ten virus k ním nedostal. Tohle to vůbec v českých nemocnicích neuvidíte, no protože nikdo je nenakoupil. Nikoho to nenapadlo za posledních 30 let. Když byly zlikvidovány sklady civilní obrany, no kdo by nakupoval biohazard kombinézy, které taky byly ve skladech CO. To také bylo rozprodáno, tehdy do Polska se prodávaly biohazard, ještě tehdy, které byly z toho Varšavské smlouvy, tak byly potom rozprodávány na polských trzích. Do Polska se to rozkrádalo, vyváželo do Polska v 90. letech. Tohleto, tak to bylo všechno rozkradeno. No tak kde by teď vzali zdravotníci biohazard kombinézy? Nemají žádný. Tak to takzvaně se to plichtí, se to slepuje dohromady, dají si na sebe ty plastové, nebo jsou ty textilní takzvané overally, které si dají na sebe, dají si nějaký brýle lyžařský na oči, aby jako měli teda nějakou tu ochranu, a dají si ten FFP3 filtr, respirátor, aby teda aspoň měli nějakou takovou jakous takovou ochranu. A i toho je málo, tady těch materiálů. Proto potom politici říkají, nenoste respirátory FFP2, FFP3, to jsou věci, které patří policistům a zdravotníkům. Tam je to nedostatkový, vám stačí jenom roušky, vychoďte s hadrama na ústech. No protože je hmotná krize, není to kde sehnat, že jo? To všechno totiž mělo být, dámy a pánové, umístěno ve skladech civilní obrany. Ve více než 11 tisíci objektech na území tehdejší, můžeme říkat, ČSFR, 11 tisíc jich bylo oficiálně certifikovaných na tohleto, kolik to po rozdělení federace, to nevím, kolik se to bylo v jedné zemi, v druhé zemi, ale zkrátka tohleto všechno zmizelo, to není. Takže proto já říkám, že co se týče jako ochrany těch zdravotníků, tak to je prostě opravdu jako ne na té úrovni, na jaké by měla být. A proto se nemůžete těm vojákům divit, že se bojí. Samozřejmě vojáci by se bát neměli. Měli by nasadit svůj život i tam, kde hrozí zdravotní riziko. A to, že velitelé jako řeknou, no dobře, no tak ono by vám to ublížilo, tam nechoďte, tak to znamená, že ta armáda se takhle může zachovat třeba i v případě termonukleárního úderu. Já řeknu teď jednu věc, to jako nechci strašit, ale představte si, že by se jednalo o radiační zamoření. Byli by tam pacienti, kteří by potřebovali třeba převést jinam, ale byli by zasaženi radiací. Byli svezeni v posledních několika hodinách z radioaktivně zamořeného území po termonukleárním úderu taktickou zbraní, leží na oddělení. Rozkaz armádě, jsou tam zamoření pacienti, třeba je převést na intenzivní péči 200 km do nemocnice tam a tam. A vojáci řeknou, no jo, ale to bychom se od nich nakazili a oni by nás uzářili. A velitel by řekl, no jo, vlastně máte pravdu, no tak je tam necháme. No to je přesně úplně to samé.
Nemůžete jim to zazlívat těm vojákům, ale správné to není, protože víte, že se nemůžete potom na takové vojáky spolehnout v daleko krizovější situaci, kdyby nastala třeba během války. Je to něco, co je k zamyšlení. Konec konců, všimněte si, co udělala americká armáda, odvolala velitele letadlové lodi USS Theodore Roosevelt za to, že porušil subordinaci a že chtěl vlastně evakuovat americkou letadlovou loď, protože tam je nějakých 20 nebo 40 případů koronavirem pozitivních nálezů vojáků, kteří tam skolabovali na palubě a v útrobách začali padat jako mouchy a on nevěděl, co má dělat. Obrátil se na velení v Pentagonu, oni mají vlastně ten strategic joint, vlastně spojené velení ozbrojených sil na centrálu a on požádal vlastně o evakuaci lodi a Pentagon to zakázal, že není dovoleno. No a kapitán letadlové lodi americké se s tím nedokázal smířit a skontaktoval novináře a skontaktoval organizace a volal do Bílého domu. Obešel zkrátka vojenské velení a subordinaci, což je něco neuvěřitelného pro vojáka, porušil postupy a zkrátka byl odvolán jako velitel a kapitán letadlové lodi. Je to velká kauza teď na mainstreamových médiích, že byl odvolán, ale z lidského hlediska to udělal správně, jenže jako voják to je těžké. Jako voják měl zkrátka plnit rozkazy a měl dodržovat prostě vojenský prostě chain of command. To znamená řetězec velení. On to obešel a to je potom problém. To znamená, i když je to v podstatě jako civilní záležitost, tak je to, jako by to byl válečný prostor, válečný proces, kdy se sice nebojuje proti nepříteli, ale bojuje se s virem. No a když vojáci nepomůžou starším lidem, no tak kdo potom už pomůže, to už já opravdu potom fakt nevím. Takže vysílá to o armádě nějaký signál. Ten signál asi není úplně pozitivní. Takže takhle já bych to asi dokončil. Máme 22.10, hodně přetahujeme, takže já se rozloučím s tebou Vítku i s tebou Petře, se všemi našimi posluchači, našimi čtenáři. Doufám, že se vám to dneska líbilo, doufám, že jste si přinesli nějaká očekávání a odnášíte si nějaké nové poznatky, že se vám to líbilo. No a uslyšíme se opět za týden o 19. nebo po 19. hodině příští pátek. Opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. Takže pro tu chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já ti taky děkuju za vysílání tobě, Petře, milí posluchači, za přízeň. Já to taky nebudu protahovat, protože opravdu přetahujeme. Takže vás zdravím a přeju hezký večer. Zůstaňte s námi ze Svobodným vysílačem. Jsme tady pro vás 24 hodin denně. No a příští pátek po 19. hodině jsme tu opět s naším pravidelným pořadem. Hezký večer, případně hezký víkend, pokud možno. Tak už se rozloučím i já. V podstatě děkuji oběma, jak Vítkovi, tak vedoucímu Kolotoče. Děkuji vám všem posluchačům, kteří jste poslouchali pochopitelně to dnešní vysílání. Omlouvám se těm, kteří jste se nedovolali a jsem rád za ty, kteří jste se dovolali a pokládali jste dotazy. To je asi teď z tohoto pořadu vše. Budu se s vámi těšit zítra opět v 17 hodin tady na Midgardu, abychom se podívali na to, že stárnutí je určitě celá bezpečně přežitek. Takže mrkneme se na ty záležitosti. Teď budu předávat Jardovi, který pro vás má další pořadování. Takže vážně milí, to je vše. Loučí se s vámi od mikrofonu kdo jiný než Petr Václav. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích.